Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nátřes. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk istajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Máme tady hovor, tak halo Vítku, vítám vás ve vysílání. Ano, už jsme přímo on air, jo? Au, tak to je super. Tak my už máme spoustu očekávání, protože i já, i posluchači pochopitelně se nemohli dočkat, až se pan vedoucí kolotoče připojí a přinese to nejžavější, co týden vzal ukrad nám všem. Tak máte slovo, pánové. No, já také zdravím do studia. Halo, doufám, že se slyšíme dobře, ale já slyším zpětnou vazbu sám sebe. Tak, ano, já taky, já taky. Pánové, a co teď? Raz, dva, tři. Ještě pořád. Raz, dva, tři, zkouška, test. Já no, slyším se pořád. No, ale to já s tím asi už teďko nic neudělám. Tak zkuste, já to budu tady ladit za prvou. My jsme to totiž s Vítkem vyladili a pochopitelné je, že všechno, co se může přihodit, se přihodí v tu nejhorší a nejméně očekávanou dobu. Tak pojďme, já to budu trošku tady zkoušet, třeba se jasně, to podaří. Takže bude to trošku jako na vlakovém nádraží, ale já se pokusím zastírat manévry tak, aby co nejméně bylo prostoru pro to, když budu dělat pauzy, tak aby to nebylo slyšet v rámci té zpětné vazby, tak uvidíme. My jsme tady právě řešili ta sluchátka, která bys měl mít jako vypnutá, která asi máš, tak nevím, co je to za problém. Mám je vypnutá. Ale pořád se slyším dvakrát, to je hrozný, ale jo. No, nevím, předtím jsme to vyladili a teď nás to zlobí, tak nechci do toho teď moc šahat, budu tady jenom tak polehoučku ladit, tak, ale já vás slyším dobře tedy, nevím, jak by to tam máte, ale můžu ověřit ještě. Já nevím, jestli by třeba mohli napsat posluchači třeba SMS-ku nebo zavolat, jestli nás třeba slyší rovněž dvakrát, ale teď už se zdá to být v pohodě, ano, teď už je to v pohodě, teď už se slyším jenom jednou. No Vítku, já ti to prozradím. Nepřítel naslouchá a vazbí. Připravuje vazbu. Tak to bude těžká vazba, opravdu. Pánové, pojďme tak, do tématu. My bychom tady překročili k prvním tématům, protože dnešní vysílání bude opravdu nabušené, natřískané informacemi, jako vždycky. Dnes jako první se... Pardon, tak jo, tady píše kolega, že nás slyší už normálně, takže je to fajn.
Tak dnes se totiž jako první se podíváme na červené trenýrky prezidenta Miloše Zemana. Ovšem ty trenýrky ale nejsou jeho, ale trapné skupinky, která je na Hradě vyvěsila a které prezident Miloš Zeman zaslal jasné poselství. Dále se podíváme na německou diktaturu merkelovského typu, která donutila premiéra v demisi Andreje Babiše neutvořit koalici s hnutím SPD Tomio Okamury. Podíváme se také na hlasování Lubomíra Metnara z hnutí ANO, ministra vnitra v demisi, který po podpisu marrakešské dohody v Maroku podepsal v Radě Evropy další dokument otvírající dveře k jednání o Dublinu 4. Tomuto dokumentu se mimochodem postavilo 7 států, Česko mezi nimi ku podivu chybělo. Podíváme se také na krimigranty na palubě lodě Aquarius, o kterých byla publikovaná šokující videa nasvědčující vypuknutí smrtelně virové nákazy mezi nimi a pokud zbyde čas, což doufám, že zbyde, na tohle téma, tak se podíváme i na soumrak síťové neutrality, která před několika dny přestala platit ve Spojených státech amerických. Ovšem nebyli by to čeští operátoři, mobilní operátoři, kteří vymýšlí fígle, jak obejít tento zákaz síťové neutrality v prostoru Evropské unie. Takže témat máme jako vždy, jako každý týden požehnaně, pojďme na první z nich. Jmenovat rektora a 60 profesorů, sejít se s premiérem v demisi a se šéfem ČEZu a nakonec spálit červené trenýrky. To všechno zvládl prezident Miloš Zeman za jediný den. Pocit Havlovy kavárny, která očekávala prezidentovu abdikaci ze zdravotních důvodů, musel být skutečně zdrcující. Jak by si VK okomentoval tuto událost, která bez pochyby vyvolala zděšení v řadách oponentů, ale proč se prezident Zeman podle tebe k takovémuto spektakulárnímu kroku odhodlal? Můžeme zatím číst i něco více třeba než jenom pouhý vzkaz a řekněme demonstraci jeho síly a odhodlání pevně zastávat a vykonávat svou prezidentskou funkci? Víš, jestli to není trošku jako takový ten vzkaz ve formě prázdné patrony zaslané protivníkovi, který mu má naznačit, jdeme po tobě. Tak jde prezident Zeman po nich. No tak veřejnost nebo média především vůbec nepochopilo ten signál, co vlastně tím vůbec myšleno, proč zrovna to bylo takto spektakulárně připraveno, proč ten oheň, proč v tom takovém tom kruhu nebo ohništi, kam potom ty červené trenýrky jako byly položeny a potom jako byly zapáleny a všichni tam jako tak stáli jako u nějakého pietního aktu. Ale možná jste si všimli, a není to náhoda, že ty trenýrky nevypadaly skoro jako ani trenýrky, ale spíš jako prapor, jako vlajka. No a rudá barva je symbolem neomarxismu. Je to signál, který vyslal Miloš Zeman, signál pražské kavárně, všem vydavatelům novin, mainstreamových tiskových médiích. To znamená, je to oznámení o tom, že neomarxisté v Praze, minimálně na Pražském hradě, končí. A ten symbol, ten signál byl potvrzen tím, že se prezident omluvil novinářům, že považuje za blbečky, protože tento signál nebo symbol, vyslaný symbol v den zahájení mistrovství světa, mimochodem v Rusku nedokázali pochopit. A my vidíme všude, na všech signálech, že neoliberální společnost, která je v Evropě nastavená na základech takzvaného neomarxismu, tak zkrátka se hroutí, rozpadá se, kolabuje a přicházejí nové procesy řízení, které postupně začnou pronikat opět skrze Pražský hrad do nejvyšší české vrcholné politiky právě přes Miloše Zemana, skrze něj. To jsou ty první signály. A tohle je pouze odstartování, je to vyslání symbolu. To znamená, my dnes pálíme neomarxismus na Pražském hradě. Dnešním dnem končí vliv všech neomarxistických sil. A i když Berlín znamená neomarxismus. Ano. No, tak to pozor. Berlín a Brusel jsou dva velké póly určitého směřování, které my budeme ještě dneska rozobírat v souvislosti hlavně s posledním článkem, který určitě vzbudil velký zájem nejenom u čtenářů, ale i jinde. Ale to, co je hlavní, tak vliv, a ten budeme sledovat i vlastně v následujících dnech a týdnech, vliv Německa se
odstrhává a odlamuje od původního půdorysu Evropské unie, která má být rozbourána. Má být zničená a na jejich základech má vyrůst ta znovu Evropa, která ovšem bude představovat čtvrtou říši pod vedením Německa. Německé moci. A neomarxismus je systémové uchopení, které dneska je používáno k tomu, aby ještě byla pohromadě udržena Evropská unie, aby byl udržen chod takzvaných neoliberálních směrů. To jsou všichni ti politici, kteří se drží takzvaného ukotvení Praha-Brusel, to znamená na této ose, to znamená takzvané evropské hodnoty, a teď nemám na mysli onu neziskovou organizaci, ale obecně řečeno evropské hodnoty, to znamená propojení a souručenství jednotlivých malých zemí s Evropskou unii. A to, k čemu vlastně došlo i teď tento týden v Lucemburku, budeme o tom hovořit, tak ukazuje, že ona neomarxistická klika i v rámci bruselských struktur oslabuje, končí, nedaří se a nepodařilo se prosazovat povinné kvóty, nepodařilo se najít kompromis, konsenzus a naopak země, které se vzpírají, které se vzpouzí, je jich stále víc a víc. To je to pozitivní, to je určitě ta zpráva, která vzbuzuje naději. Ovšem to, co vzbuzuje velké rozčarování, a to k tomu se ještě dneska dostaneme, to je naopak systém řízení, který je z největší pravděpodobností uchopí moc ve Strakově akademii v následujících týdnech a měsících. Mimochodem dneska skončilo referendum ČSSD. ČSSD se rozhodla a odhlasovala si, že půjde do vlády s Andrejem Babišem, takže tato vláda bude z největší pravděpodobností prosazovat velice zvláštní politické kroky, které do značné míry budou jakoby kopírovat některé procesy, které zakotví berlínská státní moc, to znamená Berlín. A my si musíme především uvědomit, že čím dál tím více a ve stále více a více případech budeme muset začít rozlišovat mezi městy s dvěma B, mezi Bruselem a mezi Berlínem, protože těch rozporů a těch rozkolů bude čím dál tím více. Berlín bude chtít na sebe strhávat stále více a více řídících procesů od jednak Evropského parlamentu, to je automaticky, ale stále a více od Evropské komise. A pokud jste viděli například už teď před několika dny ono rozčarování Jean-Claude Juncker, který velmi nelibě nese některé kroky, které především teď v této chvíli dělá německá vláda, kde vlastně hoří další rozkol mezi Angelou Merkelovou a šéfem CSU Seehofrem, takže kvůli samozřejmě migrantům a odsunům a deportacím a tak dále a tak dále. A tohleto je neseno velice nelibě, protože namísto toho, aby se toto řešilo v rámci Evropské komise společně, tak Angela Merkel a její vláda de facto si všechno řeší svoji vlastní linií a vůbec už nebere ohledy na nějakou Evropskou radu, na radu ministrů. De facto bylo zajímavé teď vidět, že i Lubomír Metnar, ministr vnitra, český ministr vnitra, který vlastně po skončení jednání v Lucemburku Evropské rady poskytl rozhovor ČTK, České televizi, a tam vlastně se tvářil takovým způsobem, jako že ono se vůbec neví, až po volbách příští rok v květnu do Evropského parlamentu, jak to vlastně vůbec bude. Možná, že ta smlouva Dublin 4, že padne pod stůl, což je samozřejmě alibismus, ale my se musíme dívat hlavně na to, protože to nás vůbec nemusí teď zajímat. Správně bychom měli říkat, že nás vůbec nemá zajímat, co bude nebo nebude příští květen nebo po volbách do Evropského parlamentu příští květen, příští rok, ale mělo by nás především zajímat, jestli nová vláda Andreje Babiše se skutečně upíchne a namontuje do role protektorátní zemské vlády.
Protože všechny signály, které máme i v redakci a které přicházejí od, řekněme, našich kontaktů a zdrojů, ukazují na to, že německá státní moc kompletně řídí chod a sestavování nové vlády Andreje Babiše přímo na telefonu. Kontroluje a schvaluje jednotlivá jména jednotlivých činovníků. Obrovský problém teď bude mít Miloš Zeman, protože německá státní moc chce Miroslava Pocheho jako svého styčného důstojníka na pozici ministra zahraničí České republiky. Miroslav Poche, to je ten vítač migrantů, který napsal v roce 2015 na iDNES.cz na blogu ten článek Neotáčejme se zády k migrantům. Je to známý sluníčkář. Teď se ukázalo, že byl členem správní rady cyklistického klubu Zdeňka Bakaly. Velké překvapení. To znamená, to propojení je velmi úzké a je velmi, velmi důkladné, ale my především se bojíme toho, že ty signály, které vychází od Babišových nejbližších lidí, to znamená od jeho nominovaných ministrů, jako je právě Lubomír Metnar, tak ty signály jsou velice nebezpečné v tom ohledu, že úlohou nebo ty kroky, které vykonávají Babišovi ministři, jdou doslova ve stopách a v šlépějích německé zahraniční politiky a německé migrační politiky. Můžeme připomenout začátek května, 2. května, Lubomír Metnar v Marrakeši, v Maroku, byl přítomen na jednání a schvalování Marrakešské deklarace. Ta smlouva byla již dopředu předschválena, nic na ní nenamítal, neměl žádný problém. Jediný, kdo ji kritizoval, kdo ji odmítl podepsat a odmítl ji na místě, byl německý ministr zahraničí, nikdo jiný. Takže to byl takový první jakoby signál, kde jsme viděli, že hnutí ANO je nějak zvláštně nastavené, že tam, kde má možnost se profilovat jako protimigrační strana, tak ve skutečnosti ministr za toto hnutí, pan Metnar, na nejvyšším vrcholném fóru Marrakeši se nevyjadřuje. To znamená, ano, to nebyla správná zpráva nebo informace, kterou vypustili parlamentní listy mimochodem, že tam něco podepsal. On opravdu tam nic nepodepisoval v té Marrakeši a to kvůli tomu, že ta smlouva již byla dopředu podepsána dokonce. Již dopředu. Tam v podstatě to bylo jenom takové jakoby honosné nebo řekněme slavnostní potvrzení nebo prohlášení. Ale co je důležité a co je nespochybnitelné, to je událost, která proběhla o měsíc a něco později, tento, počátkem tohoto týdne, kdy jsme viděli, tedy vlastně už proběhl minulý týden. Ano, úterý 5. června. Ano, už abych, tak to znamená skoro za měsíc od Marrakeše, nebo prakticky měsíc od Marrakeše, tak došlo k tomu, že tentokrát už doopravdy Lubomír Metnar zvedl aktivně ruku pro pokračování ve vyjednávání v rámci Rady ministrů Evropské unie o finálním znění Dublinského protokolu, nebo Dublinské reformy, takzvaného Dublinu 4. Zvedl proto ruku spolu s dalšími 17 zeměmi. A svou rukou hlasoval proti 7 zemím, mezi nimi proti Itálii, proti Slovensku, proti Španělsku a proti dalším zemím, které navrhovaly, aby se Dublin 4 ukončil a aby se přestal projednávat v rámci Evropské komise. To znamená, byla tam iniciativa na zastavení Dublinu 4 a na ukončení veškerých vyjednávání a projednávání, protože ten dokument je naprosto likvidační pro zájmy jednotlivých národních států. To znamená, byla tam iniciativa pro ukončení Dublinu 4. Ale pro toto ukončení hlasovalo jenom 7 zemí. A Česká republika mezi nimi nebyla. Naopak, dokonce kdyby někdo chtěl mít takzvané alibi, to znamená být z obliga a takzvaně nepřiklonit se ani na jednu stranu, tak Lubomír Metnar měl možnost udělat ten samý krok, jako udělalo Polsko a například Velká Británie. Polsko a Velká Británie se zdrželi. Ty se zdrželi hlasování, to znamená nehlasovali ani pro, ani proti. Ale ne. Lubomír Metnar aktivně pro podpořil pokračování vyjednávání o Dublinu 4. A když skončilo jednání,
tak v Lucemburku na schodišti v té hlavní vstupní hale, tam probíhaly briefingy a tiskové konference a on měl tu drzost tam říct na kameru České televize a ČTK, že je potěšen tím, že odpor proti kvótám a přerozdělování posiluje a že stále více a více lidí se přidává proti povinnému přerozdělování a že je tím potěšen, že nakonec ten dokument neprojde. Ale úplně zamlčel, že o několik desítek minut předtím, že hlasoval pro pokračování protokolu Dublin 4. Na rozdíl od těch 7 zemí, které hlasovaly pro jeho ukončení. No a tohleto, dámy a pánové, už není omyl, to není už jenom nějaká taková nuance, neznalost, nevědomost, ne, ne, ne. Protože to, co jsme viděli v Marrakeši, mohlo být ještě interpretováno jako, řekněme, něco, co bylo podepsáno dopředu a ministr tam už s tím nemohl nic dělat a mohl se vymlouvat, tak tam to bylo třeba ještě takhle se to dalo některými naivními pozorovateli jako hodnotit. Ale co se týče Lucemburku minulé pondělí, tak tam už ne. Tam už se to nedalo takto hodnotit, protože tam už bylo aktivní hlasování Babišova ministra pro pokračování Evropské komise ve vyjednávání o protokolu Dublin 4. Tam už to je zkrátka. Tam už je to bez diskuze. Žádní europoslanci ještě navíc, to byli domácí poslanec, ano. Jo? To nebyl žádný europoslanec navíc. Ano, nebyli to europoslanci, ale byli to přímo Babišovi vnitřní čeští poslanci a jeho ministr vnitra, stále ještě současný. Takže tohle je signál, který je do značné míry zatím jenom v jistém a určitém nástřelu uveden v posledním článku na Aeronetu. Je to článek, na kterém pracoval především Vítek, takže to je poděkování, které míří hlavně tobě, Vítku. A tam si můžete, je to jenom nástřel, a v tom nástřelu aspoň vidíte, že prostupování, řekněme, té německé moci je tak hluboce zakořeněné, že máme veškeré důvody se domnívat, že nová Babišova vláda, mimochodem i ta předchozí už, vláda Sobotkova, naprosto nepochybně, ale i tato vláda, nová Babišova, ať už bude jakákoliv, bude plně kontrolována německou státní mocí do takové míry, že budeme moci říkat, že Česká republika má po druhé světové válce další druhou protektorátní vládu. A se vším všudy. Se všemi konkrétními a naprosto zřetelnými důsledky, které můžeme označit, můžeme je pojmenovat, můžeme je rozebrat, ale zkrátka bude to pouze konstatování faktu. A mnoho lidí se pořád ptá, jako, jak je to možné, že Andrej Babiš říká v českých médiích a v televizi ty svoje známé výroky, že je proti migraci, je proti nelegální migraci, proti uprchlíkům, je proti přerozdělování podle Dublinu, proti kvótám, proti tomuhle všemu, že je pořád. To si najdete na internetu, vidíte to v televizi, pokud sledujete televizi, tak to víte, že on tady to říká pořád dokola a dokonce se rozčiluje, když někdo naznačí, že to tak není ve skutečnosti a ohrazuje se proti tomu. Ale když dojde na cestu do zahraničí jeho osobní anebo jakéhokoliv jeho ministra, tak vidíme úplně jinou rétoriku a hlavně vidíme úplně jiné kroky a konkrétní hlasování. Úplně jiné. A vidíme takové hlasování, které jde plně v souladu se zájmy německé státní moci. To znamená, kdyby někdo chtěl se chovat na politické úrovni ambivalentně, to znamená, aby si takzvaně nezavdal s nikým, to znamená, nechtěl by jít ani pro, ani proti, no tak by se zdržel hlasování. Jako to udělalo Polsko a jako to udělala Velká Británie. Ale ne. Tady jsme viděli něco úplně jiného. Země V4, to je důležité říct. Zástupce země V4 jako jediná země z V4 aktivně hlasovalo pro pokračování Dublinu 4. To je zrada. To je zrada Dublinu 4, protože i ti Poláci, kteří mají v Evropské unii svého největšího koně, Donalda Tuska, jako šéfa, jako prezidenta Evropské unie, tak by mohli říct,
my máme velký závazek, máme tam svého prezidenta, no tak budeme hlasovat v souladu s Bruselem, v souladu s Berlínem, ale ne. I ti Poláci měli dost svědomí, aby řekli, pro tady to my ruku nezvedneme. My si aspoň teda, když máme teda tam našeho premiéra, teda máme našeho prezidenta v Evropské unii, tak aspoň se zdržíme. Slováci hlasovali proti Dublinu, Maďaři hlasovali proti Dublinu, takže z V4 pro pokračování Dublinu hlasovala jenom Česká republika, Babišův ministr vnitra, do prdele práce, pánové a dámy, tady si z nás někdo dělá dobrý den. Já to jinak nedokážu zhodnotit. Co je tohleto pro Boha za politiku? To je naprosto bezpáteřní politika, která dovede český národ k naprosté likvidaci. Je to opakování protektorátu. Protektorátu modelu roku 1939. Přichází německá státní moc, přebírá veškerou kontrolu řízení. Ten jediný rozdíl je, že přes české hranice se nevalí tanky a brigády Wehrmachtu, ale německý kapitál a německé neziskovky. A německé působení do školství, a německé dotace, německé finance, němečtí poradci a poradci sudetoněmeckého Landsmannschaftu. A mají dostatek zrádců v rámci České republiky, českých zrádců, kteří jim jdou takzvaně na ruku. A jsou na vysokých pozicích v české státní správě, české vládě, všude. V jednotlivých organizacích. Tam všude prosazují německou státní moc a německé státní zájmy. A podívejte se, všude je ticho po pěšině. Rozvědka mlčí, to je samozřejmě ta nemá vůbec žádnou kontrolu nad těmito procesy. A všichni jsou v pohodě, protože všichni jsou zaháčkovaní. Když se vyjedete všechny jednotlivé figury Babišovy vlády, ale i té Sobotkovy, tak všude zjistíte, že ti lidé byli zaháčkovány zahraničními organizacemi. Buď to byly německé štiftungy, nebo to byly jednotlivé organizace napojené na německé fondy, a nebo když to nebyly německé fondy, tak to byly americké fondy, jako International Visitors Leadership, to znamená druhá strana. Když tedy někdo není zaháčkovaný na Berlín, tak je zaháčkovaný na Washington. No jasně, Aspen a tak dále. Ano, přesně tak. Všichni ti Bakalové a další. Takže tady pozor, že to je, ta hydra má více hlav. Ta je více hlava. A my můžeme popisovat jednotlivé procesy a můžeme o tom dělat články a dělat investigace a publikovat je, ale co je to všechno platný, když potom přijdou volby a lidé volí více pruhů, více Adidas. To znamená, chtějí více migrace, chtějí více globalizace, chtějí více Babiše, chtějí více systému řízení, které bude kontrolovat Berlín. A když nevolí Babiše, tak aby bylo jasné, jak to funguje v České republice, tak pro změnu volí takové strany, které jsou pro změnu naháčkované zase na americké neokony a systém Pax Americana. Aby to bylo jasné. To znamená, že buď někdo takzvaně hajluje pro Berlín, nebo někdo salutuje americkým neokonům. A tyto dvě strany mezi sebou si dělí moc nad Českou republikou. To znamená, že na jedné straně máte průmysl, který je v České republice naprosto závislý na německém, nebo na vývozu do Německa, na německém trhu. Vidíte systémy řízení, které jsou přímo ovlivňovány německými fondy, německými neziskovkami. No a na straně druhé vidíte pro změnu americké zájmy, různé neziskové organizace napojené na americké nebo z amerických zdrojů financované neziskovky. Vidíte napojení na různé politiky, kteří se etablovali okolo Václava Havla, napojení na americký kongres, na americké neokony a tak dále a tak dále. A teď někdo přijde jakoby zvenku a dívá se na to a říká si, tak a já teď budu hledat některé národní zájmy v této zemi.
No a v těch národních zájmech bude jako Alenka z říši divů, která vlezla do králičí nory, kde je všechno úplně jinak a kde je svět, kde platí fyzikální zákony úplně jinak a kde je všechno nějak divné, nějak zvláštní. A určitě si říkáte, jak je možné, že jsme se takhle dostali takhle daleko, jak je možné, že probíhají tyto procesy a že se opakují po 30. letech minulého století, když už jednou národ prošel těmito zkušenostmi, znamená posilování Německa, posilování německé moci, obrovské kohorty kolaborantů v českých zemích, stejně jako ve 30. letech, dokonce i na úrovni poslanecké, tehdy zemské sněmovny Československa. I tam bylo mnoho kolaborantů. A nakonec vyhlášení protektorátu, tehdy ještě vojenskou cestou, to znamená překročení hranic německým Wehrmachtem. No ale dneska už to není třeba. Dneska už se používají jiné systémy obsazování, finanční, ekonomické dotace, fondy, nakupování si důvěry a nakupování kolaborantů a těch lidí, kteří mají vliv na procesy řízení v České republice. Protože není nic lepšího, než dobít republiku nebo jakoukoliv zemi bez jediného výstřelu. A stačí vám k tomu jenom jedna jediná věc, že vychováte děti svého vlastního nepřítele. Nalijete peníze do českého školství skrze německé fondy a různé štiftungy a po 20 letech tohoto germanizovaného a německými penězi indoktrinovaného školství vyroste nová mládež, která otevře dveře německé státní moci do celé republiky. Naprosto legálně bude jako na provázku fungovat a bude úslužně čekat na telefonu, až andělka zavolá a řekne premiérovi české vlády, co si myslí o Tomiu Okamurovi a vysvětlí mu, že takhle teda ne, Andrej, takhle ne. A to je výsledek. A jestli někdo si myslí, že takovéto procesy řízení, že přivedou zemi k nějakému blahobytu nebo že přinesou nějaké lepší zítřky, tak je na krutém omylu. Protože tyto procesy přinesou rozpad státnosti, kultury, vlastní integrity, dojde k zhroucení a zborcení páteří českých elit, protože když zbortíte páteře elit, tak nezůstane už vůbec nic, protože na systémech vedení národa není možné pokračovat a budovat jakoukoliv budoucnost, protože ovce sami sobě nedokážou vládnout. Každé stádo, každá ovce nebo každý ovčín potřebuje svého pastýře, svého pastevce. Je to zakódováno přímo v genech člověka, že potřebuje svého vůdce. Když nemá svého vůdce, tak národy, společnosti padají do rozvratu, padají do zatracení, rozpadají se, zanikají, když ztratí svoji naprosto pevnou vládu. Viděli jsme to v Evropě v poslední době, co se stalo se zeměmi, slovanskými zeměmi, když došlo k smrti generála Tita, došlo k rozpadu Jugoslávie, k občanské válce a dneska je kdysi jedna z největších slovanských zemí je eliminována západními silami k nepoznání, je islamizována Kosovo a to, mohli bychom pokračovat a tak dále a tak dále. Rozpad československé státnosti, rozpad federace, rozděluj a panuj. Rozbíjej velké celky, snaž se rozbíjet, protože lépe budeš potom ovládat jednotlivé části, budeš ovládat všechny části, ale nedokážeš ovládat jeden celek, který je pevný,
který je jako svazek a s ním nedokážeš pohnout. Lidé se nikdy nepoučí, nebo národy se nepoučí, jedinci se mohou poučit, jedinec se poučí, ale národy tradičně zapomínají to, co se stalo, co se dělo, to, co se odehrávalo před desítkami let, zapomínají na to, stejně tak zapomínají na mnohem delší procesy před několika stovkami let, Bílá hora a tak dále a tak dále. To by bylo na dlouhou diskuzi. Paměť člověka je velmi krátká. Ta krátkodobá je ohraničena někde dobou 72 hodin. Potom dochází k vymazávání paměti. Potom je ta střednědobá paměť, která si pamatuje jenom základní údaje, které proběhly za dobu posledního půl roku. Jenom jednotlivé střípky a všechno to, co bylo dál, je úplně už vymazáno, lidé si nepamatují maximálně to, co je spojeno s dovolenou, s nějakou tragickou událostí, s nějakou pozitivní událostí, ale s ničím jiným. Zkrátka, člověk je tak nastavený, že registruje pouze svoji přítomnost a krátkou minulost, která zaručuje, že když necháte dostatek volného času, tak po několika letech můžete opakovat politické procesy a lidé zapomenou a po 4 letech vás znovu budou volit. Znovu. A znovu. A znovu. A znovu. Protože i ty 4 roky je příliš dlouhá doba na to, aby lidé si pamatovali mnohé výroky politiků a mnohé sliby politiků. Zkrátka, stačí něco slíbit, jít do voleb, něco splnit, něco nesplnit, 4 roky pracovat, lidé zapomenou, mají do starosti a potom znovu do dalších voleb. A když potom přijdou volby a my se snažíme třeba něco změnit a směrujeme lidi nějakým směrem, kde by se třeba měli inspirovat a koho by měli možná volit, nebo koho by měli zvážit volit, protože nemůžeme nikomu říkat, koho by měli volit, ale můžou zvážit, koho by mohli volit. A vidíte potom výsledek voleb a tam vidíte, že objektivní proces říká, že národ chce více globalizace, chce více migrace, chce více oligarchů, chce více systému přerozdělování, protože to je to, co lidem imponuje, ale zároveň jim nevadí, že tyto sliby přináší třeba někdo, kdo minimálně nemá třeba, já nevím, morální imperativ, nebo nemá ten morální rámec k tomu, aby vůbec něco takového mohl slibovat. A nemluvíme tady o nějakém Čapím hnízdu, ale mluvíme o tom třeba, jak pan Babiš třeba přišel k různým majetkům v 90. letech, to bylo na jinou diskuzi. Takže pokud toto lidem imponuje, tak oni jsou strůjci svého štěstí, oni rozhodují o procesech a nemůžou se divit, že dochází k přebírání německé státní moci nad českými politickými procesy, když premiér je přímo ekonomicky závislý na německém, řekněme, státním dobrodiní. Teď mířím především na Agrofert Deutschland, na jednu z největších divizí Andreje Babiše v Wittenbergu v Alsasku. Má to velký, je to jeden z největších podniků vůbec v celé Evropě, agrochemický komplex. A to, co já jsem zjišťoval, jak fungují dotace tady v Německu do zemědělství, tak jsem byl úplně šokován a překvapen, jak je to prostoupené byrokracií a jak zemědělci kupují hnojiva právě od Andreje Babiše. Protože jsou to certifikovaná hnojiva. A ten certifikát Babišovu Agrofert Deutschland poskytlo německé ministerstvo zemědělství. Takže chápete. A můžete se na to dívat a můžete si dávat ruku do dlaní a říkat si, no to snad není možný a jak z toho ven. No, všichni nebo lidé jsou svého štěstí strůjci a my můžeme pouze popisovat procesy
a vyvolávat určité pochybnosti v lidech o některých personách, aby si je lépe prověřovali, aby se lépe na ně dívali, ale to je tak maximálně všechno, co můžeme pro to dělat. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si tomu také něco řekl a doufám, že se ještě stihneme pustit do dalšího tématu v první hodině. Já bych, VK, možná ještě pokračoval v tomto tématu, které bychom zakončili do konce dnešní hodiny, protože už nám zbývá necelých 10 minut, tak abychom nenačínali zbytečně téma, které bychom museli přerušovat dvěma písničkami. My se zároveň, vážení posluchači, omlouváme, že jsme začali s téměř 10-minutovým, možná i více než 10-minutovým zpožděním, protože jsme tu měli technické komplikace a tak podobně. To znamená, že jsme to museli vyřešit. Nicméně, já bych se tě, VK, zeptal ještě v posledních 10 minutách. My jsme tu hovořili o, nebo ty jsi tu hovořil o moci z Berlína, která se dostává více a více do rozporu s mocí v Bruselu. Dochází k rozštěpu na ose nebo na linii Berlín-Brusel. Jak by si charakterizovala nebo popsal, formoval vztahy, které se odvíjejí mezi nebo na ose Berlín-Paříž, to znamená Emmanuel Macron? Myslíš, že Paříž se přikloní spíše k Bruselu, anebo bude vyvíjet aktivity směrující spíše k příklonu právě k ose Paříž-Berlín? Co myslíš? No, to je velice komplikovaný a tady to odpovědět úplně přímo, protože my se musíme podívat především to, k čemu došlo při volbě posledního prezidenta. Ve Francii padly všechny tradiční strany a přišla nová figura a Emmanuel Macron. Emmanuel Macron je člověkem přímo domu Rothschild. Je úzce navázaný na lidi, jako je George Soros a další koně domu Rothschild, které za to stará, jedna z nejstarších bank vůbec na světě, ovládá v evropské politice. Oni mají pořešený, Rothschildovci mají pořešeny všechny procesy na více frontách. Oni považují, a to je o nich známý, oni vsází na všechny koně na dostihovém poli. Na všechny koně. Jim totiž nejde o to vyhrát objemy peněz, protože oni si tisknou peníze, oni ovládají peníze. Jim jde o výhru. Já vím, že kdo třeba nesází na koně, nebo tohleto, tak to třeba nepochopí, nebo o co se jedná, ale když vám jde o výhru a nikoliv o získání peněz, tak si to dokážete zařídit tak, že vsadíte na všechny koně na dostihové dráze. Výhoda je v tom, že vždycky vyhrajete. Protože ten jeden z těch koní určitě vždycky doběhne, pokud závod není třeba v půlce závodu zrušen kvůli špatnému počasí nebo se něco stane. Ale když si vsadíte na všechny koně, tak jeden z nich doběhne jako první a vy jste vítěz, vy slavíte. A židovské banky tohleto dělají všude. Investují do všech politických stran, i v České republice, zaplatí levici, zaplatí pravici, financují dokonce velmi obskurní a mimoparlamentní subjekty, různé levicové, o kterých jsme vůbec nikdy ani skoro neslyšeli, protože si zkrátka ono dostihové pole pojišťují. Protože jednoho dne se dostanou k moci, jednoho dne se dostanou třeba přes 5% a chtějí mít svoje procesy ošetřené. Je jim jedno, že třeba ČSSD nevyhraje, protože ono se může dostat do vlády a vidíte, bude ve vládě. I když prohrála, i když dopadla katastrofálně, ale oni se dívají na dostihové pole z pohledu ovládání senzorů, to znamená, vsadíme na všechny koně. Máme peníze, nehrajou roli, protože my je nevyděláváme, my peníze vytváříme a vyrábíme. To znamená, pro nás nemají hodnotu. My si vsadíme na všechny koně a díky tomu můžeme potom ovládat procesy. Abych se teď vrátil od tady toho příměru, tak jenom, aby tomu porozuměl, nebo posluchači, aby tomu porozuměli, jim je jedno, jestli bude novou Evropu řídit Emmanuel Macron nebo Angela Merkel. Komu to ovšem není jedno, je Angela Merkel a Emmanuel Macron. To je, já vím, že to zní úplně šíleně, ale je to tak.
A z tohoto důvodu potom se odvíjejí ty konotace, které potom nepřinášejí pozorovatelům zvenku jakoby smysl. To znamená, že vidíme přetahování se o moc, kdo bude kontrolovat. Jestli Francouzi, jestli Lucemburg, to znamená, jestli Jean-Claude Juncker, anebo jestli Angela Merkel, jestli francouzská strana bude kontrolovat Evropskou unii, to znamená galský kohout, anebo jestli to bude německá strana, Němci. A je to boj. No a kdo se dívá ze zhora na své ovečky, jak mezi sebou se mlátí a berou klacky a jedny ovečky a druhé ovečky v té ohradě se mezi sebou mlátí, kdo bude šéfovat té ohradě? Kdo se dívá ze zhora? Dům Sion, dům Rothschild. Protože platí všechny ovečky. I ty klacky jim platí na obou stranách. Projekty a nástroje. Takže ano, někdo potom řekne, no jo, ale jaká je potom cesta ven, jakým způsobem se z toho dostaneme. No, poznávání, studování těchto z těch knih, o kterých tak nepopulárně mluví třeba Valery Pjakin, sledování různých souvislostí a především dívání se na to, jaké politické kroky dělá vlastní reprezentace, kterou si národ zvolil. To znamená, jestliže na jedné straně jsou výroky A a na straně druhé jsou kroky a činy B, to znamená výroky proti migraci, proti kvótám a na straně druhé ministr za dané hnutí hlasuje a zvedá ruku pro kvóty a pro pokračování Dublinu 4, no tak to znamená, že se tady hraje nějaká hra, o které koncový volič, občan, nemá naprosto jakékoliv ponětí a nerozumí tomu. A minimálně, když si bude myslet, že se jedná o jakousi zradu nebo podraz, tak nebude daleko od pravdy. Nicméně o tom, jestli bude někdo kontrolovat Evropu skrze Berlín nebo Paříž, to o to stojí nebo to zajímá pouze Angelu Merkel a Emmanuela Macrona. Ale těm, kdo stojí výše a kteří kontrolují tyto evropské procesy, tak těm je úplně jedno. Protože oni budou mít svoje koně na té dostihové dráze vždycky všechny zaplacené. A kdo nebude zaplacený, ten se na tu dostihovou dráhu nedostane. A když se tam dostane, tak se budou hledat kroky, jak ho diskvalifikovat. Jak ho dostat z procesu rozhodování. Jako třeba na Slovensku pan Kotleba například. Ano, ano, ano. A nebo v České republice už velmi brzy pan Okamura například. Takže takhle funguje dostihová dráha různých systémů řízení. Znamená, všichni koně jsou zaplacení na jedné listině, zaplacení jedním sponzorem a ten sponzor chce oslavovat vítězství svého koně bez ohledu na to, který kůň vyhraje. Protože bez ohledu na to, který kůň vyhraje, protože zaplacený tímto sponzorem bude vždycky dělat tu politiku, kterou sponzor řekne, že má dělat. A je mu jedno, jestli ten kůň bude mít německou vlajku na sobě nebo francouzskou. Takže vzhledem k Evropské unii a ke krokům, které minimálně Dům Rothschild plánuje a chystá ve vztahu k dalším krokům k Ruské federaci. Takže tím já bych to uzavřel, Vítku, ještě bych ti předal slovo a asi bychom si dali přestávku. Ano, já jenom navážu s tím, jak jsi referoval, nebo jak jsi říkal o těch tlustých, složitých knihách, které musíme číst, bádat a studovat, abychom pochopili určité procesy, řídící procesy, jak všechno na všechno navazuje, o kterých referuje Valery Pjakin. Tak mě to připomnělo ten slavný citát Billa Warnera ze CSPI, který také mluví o těch tlustých, složitých knihách ohledně islámu, Centra pro studium politického islámu, a říká právě, že jsme tady od toho, abychom z tlustých, složitých knih vytvářeli tenké a jednoduché knihy. Abychom respektive uměli jakýmsi způsobem přetlumočit nebo přeinterpretovat složité teze do, řekněme, jednodušších, lépe stravitelných a pochopitelných tezí, tak aby tomu rozuměl i člověk, který nemá čas na takovéto zdlouhavé studování a bádání. A to si myslím, že do určité míry bychom měli možná plnit my jako alternativa.
No, já s tím souhlasím, určitě ano, ale vždycky u toho hrozí, že u toho zjednodušování a u té simplifikace dojde ke ztrátě některých důležitých drobností, některých důležitých parametrů, které potom úplně zkreslí celý ten výsledný obraz. A musí se na to dávat samozřejmě pozor, protože některé ty nuance jsou velmi důležité a my jsme minimálně už několikrát ukazovali na to, jak ty nuance jsou velmi jemné, kdy jeden krok, který se zdá, že může být, řekněme, směřovaný na jednu stranu, tak v skutečnosti pomáhá straně druhé. No ale to už je, jak říkám, ano, ano. Hlubší pohled, jiná škola, hlubší škola, na to není čas. Máme 8 hodin, takže bychom si dali asi jednu písničku, možná jedna písnička vystačila. Dobře, to je takové win-win, řekněme, s těmi procesy. No. Tak fajn, Petře, dáme jednu písničku teda? Tak já jenom připomenu, že posloucháte pořad U Klábosnice, posloucháte velice oblíbený pořad Co týden vzal. Hlavními aktéry Vítek společně s panem VK. Vítku, mám na tebe jednu takovou otázku, slyšíme se? Ano, otázka zodpovězená, slyšíme. Chlape jeden, nemáš ty náhodou dneska svátek? Ne, nemám. Já mám až 21. července, já jsem Vítězslav totiž. Já jsem ale nejsi první, kdo se nechal nachytat. No, já jsem chtěl být jenom slušnej, víš, tak dobře, tak i když nemáš svátek, tak já ti přeju, ať se ten pořád perfektně vyvíjí. Takže pánové, je to zase vaše a pojďte do druhé hodiny. Děkuju moc, Petře, já se jenom zeptám, máme spojení VK, slyšíme se? Tak VK tady ještě není. Víš, můžeme taky tak trochu zaspekulovat, jestli i VK v rámci prvního písmene jeho přezdívky nebo jeho niku, tak jestli i on nemá třeba svátek, kdo ví. No, nebudeme prozrazovat. Halo, slyšíme se? Ano, jsme tady, my jsme se zkoušeli trošku natáhnout ten čas, slyšíme se, VK. No, slyšíme se dobře. Super, my jsme právě spekulovali nad tím, počkej, jestli Vítku, ty třeba to, nemáš dnes svátek, jako no, víc v rámci prvního písmene. Ty jsi to propálil. Ne. To jsme měli udělat jinak. Měli popřát. To ne. Jak by se zatvářil pan VK? Třeba by řekl, jo, děkuju. A už by jsme měli jednu indici hotovou. No, já jsem myslel, že to budeme dělat vylučovací metodou. Víš, že potom zkusíme na Vaška, na Vojtěcha a co VK odmítne? Václav, Vojtěch, Vladimír, Viktor. No, ale tak to budeme postupně zkoušet, a co odmítneš, víš, tak potom zbyde to, co neodmítneš. Mohli bychom to udělat vylučovací metodou, prostě bychom mohli vyloučit, že pan VK je vyloučeno, aby nebyl Vítek. Tak to by taky doufám, tak, že se nevyloučím potom sám sebe například. Ano. Ale pojďme do dalšího tématu, chlapi, je to vaše. Jasně, půjdeme k dalšímu tématu. My jsme to tady totiž načali i v minulé hodině, já bych tom i pokračoval, protože je to velmi důležité. A částečně se to týká i nejenom tady toho posledního článku o německém Orloji v České republice, ale hlavně o nátlaku, který vyvíjí německá diplomacie na Českou republiku. Takže pojďme na téma, kdy německá zpravodajka z Prahy Alexandra Mostín uveřejnila v německém mainstreamovém listu Die Tageszeitung článek ohledně politického nátlaku, který vyvinula německá diplomacie v čele s Angelou Merkelovou. A ten nátlak se týkal zákazu vstupu hnutí Andreje Babiše do koalice s hnutím SPD Tomio Okamury. Inkriminovaný telefonát se měl odehrát v polovině dubna tohoto roku 2018 a v této souvislosti bychom měli připomenout dvě zásadní věci. Jednak, že samotná Alexandra Mostín, která tento článek zveřejnila, má úzké vazby na sudetoněmecký Landsmannschaft, protože se účastnila v červnu roku 2017 za německojazyčný tisk Landesecho sudetoněmeckých dní v bavorském Augsburgu. To bude možná v tom dalším nebo v tom třetím článku, jak vychází na Aeronetu. A jednak, že to byl právě Martin Stropnický, exministr obrany hnutí ANO, který podepsal s německou exministriní obrany jeho kolegyní Uršulou von der Leyen dohodu, ve které se 4. brigáda rychlého nasazení Žatec dostala pod přímé velení německého Bundeswehru, konkrétně 10. ozbrojené divize. Samozřejmě bychom to mohli jmenovat řadu poradců, členů Česko-německého diskuzního fóra, především z řad ČSSD a dalších českých politiků. To si přečtěte v těch článcích na Aeronetu. Na to tu nemáme aktuálně čas. Nicméně, o čem pojednává ten článek v německém tisku VK a jaké to vyvolalo třeba reakce na české politické scény, pokud máš nějaké informace?
No tak co se týče toho samotného článku, tak ten pouze ukazuje a odhaluje to, že když došlo ke krachu začátkem dubna tohoto roku, ke krachu jednání mezi ČSSD a hnutím ANO, tak tím hlavním důvodem krachu byl jeden jediný bod. Oni byli dohodnutí na volebním programu, všechno bylo krásné, všechno bylo růžové nebo řekněme oranžové, ale jeden bod byl naprosto neprůchozí pro hnutí ANO. Pozice Jana Hamáčka nebo křeslo pro Jana Hamáčka na ministerstvu vnitra. Protože ČSSD umanutě, mermomocí, stůj co stůj, za každou cenu chtěla pozici ministra vnitra. A to bylo naprosto neprůchozí u Andreje Babiše. Ten řekl, že přesto nejde vlak a tím počátkem dubna, bylo to myslím 2. dubna, zkrachovalo jednání mezi oběma partajemi. Po několika dnech následovala schůzka mezi Andrejem Babišem a prezidentem republiky, kde prezident republiky Miloš Zeman doporučil Andreji Babišovi, aby zahájil jednání s KSČM a SPD o vytvoření nové vlády. Protože, jak řekl Miloš Zeman, že to je varianta, kterou on preferuje, protože předčasné volby pro něho nepřipadají v úvahu. To znamená, to byl signál, to bylo jasné rozhodnutí a oznámení, které dal Andrej Babišovi. Andrej Babiš tedy začal jednat s SPD a začal jednat s KSČM. Jenže, k čemu došlo? Přišel telefonát z Německa a kdo nevolal? Angela Merkel. A co se týče, ještě abychom si udělali ten obrázek, který tomu těsně předtím následoval. Několik dní předtím bylo jasně deklarováno a řečeno, že Andrej Babiš dal na stůl všechny nabídky. Že žádná jiná lepší už nepřijde. Takové bylo oznámení. A potom to krachlo kvůli tomu, že ČSSD nedostala křeslo ministra vnitra. Nicméně, zavolala Angela Merkel a podle jeho spolustraníků z hnutí ANO, kteří jsou s ním přímo na úřadu vlády, tak on, když skončil mu ten telefonát, on byl úplně bledej jako stěna. Bledej jako stěna, Andrej Babiš. Vůbec, že takhle ho nikdy neznali. Úplně jako kdyby na něj sáhla smrt. No to musí být, protože já jenom do toho vstoupím. On totiž je charakterizovaný jako člověk, který se chová velmi suverénně, velmi arrogantně, ani nezdraví poslance, ani spolu své spoluposlance. Jo? Ano. Najednou to... ano. Ano. A úplně strhaný obličej, všechny úsměvy byly najednou pryč, úplně strhaný, zlikvidovaný. A co je třeba říct, tak on byl úplně vyměněný. A co se nestalo? On řekl, že má novou nabídku pro ČSSD. To je něco neuvěřitelného. Chápete? To znamená, uvnitř hnutí ANO byli jednotliví politici z toho úplně mimo, jako s jakou nabídkou chce on jít zase za ČSSD. Nikdo tam tomu nerozuměl, co to má znamenat. Když před několika dny řekl prezident, že má jednat s SPD a s KSČM. Takže jaká to měla být nabídka? A teď straníci v hnutí ANO nevěděli, jaká teda nová nabídka. Co dalšího může přece Andrej Babiš ČSSD nabídnout, co nenabídl dříve? Co jiného mohl nabídnout? No a co to bylo? Křeslo ministra vnitra. A já tady mám ten článek a on tady říká, hnutí ANO nemá problém s poskytnutím křesla ministra vnitra pro ČSSD. Tečka. Nemá problém. Najednou. Z ničeho nic. Když ještě před několika dny tvrdil, že, je to, že přesto nejede vlak. Chápete? Takže telefonát Angely Merkel něco obsahoval, dámy a pánové. No a to přesně o tom informovala reportérka Die Tageszeitung, jasně řekla, že ty informace má, že Angela Merkel, tam je to diplomaticky řečeno,
že vyjádřila znepokojení nad tím, že by měl Andrej Babiš vytvořit koalici nebo jakousi vládu opřenou o SPD a Tomia Okamuru. Znepokojení. Jenže prosím vás, tohle to je diplomatický newspeak. To byl kartáč. To byl kartáč takového rozměru, že já si dovedu představit, že tam padaly slova určitě ohledně jeho Agrofertu Deutschland. Řekněme, některé informace. A Andrej Babiš zkrátka byl zahnaný do kouta. Tak, jak ho nikdo nezná, jako spolustraníci vůbec neznají, byl zahnaný do kouta a musel sklonit hlavu. A jenom si to vezměte, tu potupu. Musel sklonit hlavu před ČSSD. Musel k ním dolézt po čtyřech, obrazně řečeno teda, a musel poprosit, pojďte se mnou ještě jednou do vlády, já vám dám pozici toho ministra vnitra a ještě vám dám ty čtyři křesla navíc, těch ministrů. To znamená, budete mít pět ministrů. Původně, jako jste chtěli čtyři, já jich vám dám pět. Budete mít. No a co přišlo od ČSSD? Samozřejmě ti byli už dopředu zpracovaný opět z Německa, to bylo jasné, protože okamžitě od nich místo nějakého poděkování přišel první požadavek na Babiše. My chceme, Lidový dům řekl, my chceme Miroslava Pocheho na post ministra zahraničí. Babiš prý jako, že jako nevěděl, jako co, kdo, co, proč zrovna Poche, protože tu máme informace, že se mluvilo se o tom, že ministrem zahraničí, nebo Babiš si myslel, že ČSSD dosadí za ministra zahraničí Lubomíra Zaorálka. Dokonce si říká, že to je jistý, že ale ne. Lidový dům totiž překvapil i Babiše tímhletím jménem. No a dámy a pánové, Miroslav Poche, kdo to je? No to je neznámý politik, to v Česku on není, on je to totiž europoslanec za ČSSD. Nikdo ho nezná. No ale pozor, kdo ho zná? No zná ho samozřejmě socialistická frakce v Evropském parlamentu. Jean-Claude Juncker ho zná. No a zná ho i pan Verhofstadt. A zná ho i Angela Merkel. A zná ho moc dobře. Protože on se vyjádřil v roce 2015 jako jeden z českých politiků, jeden z mála politiků, který tlumočil názory podobného charakteru a vyznání jako pan aktivista Kohout. Přijměme milion uprchlíků. Jak pan Kohout měl ten aktivistický plakát, jak chodil po Praze s tou cedulí asi dva měsíce po sobě a nosil tu ceduli, přijměme milion uprchlíků. Pana Kohouta určitě znáte, to je ten aktivista čepičce, tak chodil po Praze a dělal tam ostudu a skandál, lidi se ho fotili, ale to je jedno, ale Miroslav Poche byl jeden z mála, kteří se k tomuhle šílenému vítání v roce 2015 připojil ve svém článku přímo na mainstreamovém blogu blog iDnes.cz. Ten článek má název Neotáčejme se zády k migrantům. A chápete, a proč najednou chce ČSSD, Bianco, takového člověka na post ministra zahraničí, když tam mají daleko, i když takhle, nemůžeme zase si něco malovat, ale můžeme říct naprosto otevřeně, že přece jenom Lubomír Zaorálek při vší úctě bude mít asi víc zkušeností se zahraniční politikou než nějaký pan Poche. To se snad asi shodneme. A proč? A z jakého důvodu zrovna trvá ČSSD na jménu Miroslava Pocheho? No, protože, dámy a pánové, to není požadavek Lidového domu. To je požadavek Berlína. Berlín totiž nechce, aby proti berlínské státní moci, aby seděl Lubomír Zaorálek. A pokud se ptáte, proč, z jakého důvodu, no tak ten důvod je známý, ten je jasný. Lubomír Zaorálek má totiž příliš dobré vztahy s Američany. To se nesmí. V nové vládě Merkelové to je zapovězené, protože Německo se chce emancipovat. Takže oni potřebují i v německé, i německá státní moc potřebuje v českém zemském zastoupení
takového ministra zahraničí, který bude čistě evropským člověkem, evropským produktem, to znamená pro multikulty a pro migračně nastavený, s profilem vítače. Angela řekla jasně, chceme profil vítače. No a kdo jiný takový je český v politice? Kdo jediný, jako v vozovkách nějaký exot, řekl v roce 2015, neutáčejme se zády k migrantům? Pan Poche z ČSSD. Takže dámy a pánové, Angela Merkel nejenom diktuje Andreji Babišovi, s kým má nebo nemá vytvořit koalici. Ona totiž diktuje i ČSSD a diktuje i i Lidovému domu. I jim diktuje, koho mají nominovat Babišovi na pozici ministra zahraničí za ČSSD. A někdo si teď řekne, no ale to znamená, že česká vláda je vlastně rezignována přímo z Berlína. No a já bych na to odpověděl, ano, je to přesně tak. No a kde je jaká státnost potom? Kde je potom jaká suverenita? No, není už žádná. Vůbec. Už ji nehledejte. Není. Byla vyprodána. Byla rozprodána na slevě, za drobné. To, co zbylo, bylo někam zašantročeno. No a dneska už jsou jenom ta křivá záda, ty zborcené páteře, o kterých zpívá Daniel Landa v různých písních a tak dále a tak dále. No to je všechno, co zůstalo. No a potom se nemůžete divit, že ti lidé koukají jakoby dostracená, jdou k volbám a volí a pořád a dokola a dokola a dokola a pořád stejný a pořád globalisty a pořád Andreje Babiše. A proto je jim už úplně jedno, jestli ten Andrej Babiš, jestli je to, já nevím, krveprísežník, nebo jestli je to nějaký vrah, nebo je to gauner, nebo je to nějaký estébák, nebo já nevím, znásilnil panenku Marii, nebo něco prostě jiného strašného udělal, neomluvitelného. Ne. Jim už je to jedno voličům. Oni si vytvoří určitý obraz. Andrej Babiš, to znamená, to je člověk, který udělá pořádky a to je jedno, jaké ty pořádky budou, to nás ani tak nezajímá. My potřebujeme ty důchody, my potřebujeme, aby u moci nebyli všichni ti Kalouskové a další, a to funguje na lidi samozřejmě, protože když máte proti komu bojovat, no tak se vám dělá politika snadno. Představte si, kdyby nebyl v poslanecké sněmovně Miroslav Kalousek. Proti komu by Andrej Babiš se vymezoval? Proti komu by bojoval? Proti komu by získával politické body u svých voličů. Takže, když chcete vyniknout, potřebujete nepřítele. Jako na kolbišti. Jak můžete získat slávu, když budete v ringu sám? Když tam nebudete mít nějakého panáka, kterého můžete otloukat. A paradoxně, ten panák si to zaslouží. Na tom to nejabsurdnější. Protože Miroslav Kalousek, to je člověk, který skutečně už by v politice neměl nic dělat, ale vidíte, že i v takové pozici dokáže přinést svoji úlohu, splnit svůj úkol, stát se užitečným idiotem pro Andreje Babiše, protože Andrej Babiš potřebuje někoho, na koho bude ukazovat, kdo za všechno může. A bude to fungovat. Na mnoho lidí to bude fungovat. Naprosto oprávněně. Ale přitom ve skutečnosti, kdyby tam ten člověk nebyl, tak proti komu by se Andrej Babiš vymezoval, já opravdu nevím. Protože to by bylo potom těžké se proti někomu vymezovat. Protože v mnoha ohledech strany, které jsou tam ty další, například ODS nebo Piráti, proti ním je už těžko útočit, protože u všech těch stran proběhla nějaká restrukturalizace. Minimálně u ODS. I když tam mají stále lidi, kteří by měli být vyměněni. Paní Němcová například, která spíš víc škodí té straně, než by jí pomáhala. Mají tam daleko lepší persony, například pan Klaus mladší. Nicméně útočení proti ODS by bylo kontraproduktivní a Andrej Babiš to ví. Protože mnoho voličů, kteří hlasovali pro hnutí ANO, jsou bývalí ODSáci, kteří mají pravicové smýšlení. Takže útočit proti ODS nepřipadá v úvahu pro Andreje Babiše. To je problém jeho vlastního široce rozkročeného politického hnutí. To znamená, on může útočit jenom skutečně proti těm extrémům,
které se nacházejí ve sněmovně. No a tím extrémem je tam opravdu jenom Miroslav Kalousek. Proti nikomu jinému on útočit nemůže, protože ti ostatní, kteří nazývají někoho extrémisty, jako nazývají třeba SPD, no tak proti těm také nemůže Andrej Babiš útočit, protože je potřebuje. Andrej Babiš potřebuje Tomia Okamuru, samozřejmě. On to neřekne, potřebuje ho. Takže vymezení se v politické nebo v politickém boji je velmi důležité a každý politik, když chce získávat body, tak potřebuje svého nepřítele. Potřebuje svoji nemezis, proti které by mohl válčit, tak na které nebo na které by mohl získávat politické body. Takže to je asi takový ten základ. Já bych ti teda předal slovo, Vítku, vrátil bych ti slovo, aby si také k tomu něco řekl. Já VK navážu na to, co si rozehrál v podstatě, protože tady vidíme přesně způsob myšlení a charakter těchto xenofilních, multikulturních osob. Lhát, manipulovat, demagogicky oblbovat, útočit na emoce. My se k tomu potom dostaneme v rámci toho, kdy pašeráci třídí minimálně z jedné třetiny ženy a děti do lodí superchlíky, tak aby to země nemohli odmítnout. Ale v podstatě to je vysoká hra na emoce, emocionální záležitosti, psychomanipulace. Takové je jejich řešení migrační krize. Vzpomínáme třeba na legendární Sobotkovy e-maily, kdy třeba 10. června 2015 rozesílal Sobotkův poradce Otto Novotný jakýsi vypracovaný plán komunikační strategie k otázce migrace, kdy ČSSD spolu s Multikulturní frontou plánovali propagandu zaměřovanou na ovlivňování emocí, aby podkopali naší rezistenci nebo rezistenci Čechů vůči politice multikulturalismu a oslabili jaksi náš odpor k invazi migrantů. A v podstatě jejich plánem bylo pomocí, řekněme, sofistikované propagandy zasahovat emoce české veřejnosti a průběžně si různými sociologickými průzkumy ověřovat, jestli ta jejich propaganda je účinná, jestli zabírá. No, 13. října třeba 2015 pro imigrační aktivisté pan Patočka, vzpomínáme si, nebo Martin Rozumek z Organizace na podporu migrantů OPU a další osoby poslali Bohuslavu Sobotkovi požadavek na vytvoření nové funkce vládního zmocněnce pro integraci migrantů. Jo, vládní zmocněnec pro integraci migrantů. Oni chtěli vytvořit tento institut. Oni o tom informovali i svého kamaráda Otto Novotného, poradce Bohuslava Sobotky a domlouvali se na společném zákulisním lobbingu. Ten vládní zmocněnec pro integraci migrantů mimochodem by měl samozřejmě svůj úřad, svůj aparát a kolem sebe celé stádo dobře placených asistentů, zástupců, poradců a tak dále a tak dále. Mimochodem pan Patočka je levicový intelektuál, novinář, promigrační aktivista. To asi všichni víme. Nebo potom další e-mail, co si tak vzpomínám, dostal expremiér Bohuslav Sobotka dokument, ve kterém jeho poradce, zase Otto Novotný, lobuje za přijetí migračních kvót, prosazuje, aby se ignorovalo bezpečnostní hledisko, to je neuvěřitelné, a aby se nebral ohled na názory a vůli české veřejnosti. Takovýmto způsobem ČSSD zachází se svými voliči, aby se nebral ohled na názor a vůli voličů. A mimochodem některé fráze z toho dokumentu se potom objevily později v prohlášeních a výrocích Bohuslava Sobotky nebo dalších členů vlády, například narážky na fašizaci společnosti nebo vyjádření, že v otázce migrace a menšin nemají být brány ohledy na názory většiny národa. To všichni si pamatujeme. Jo? A nebo pan Otto Novotný přeposlal Bohuslavu Sobotkovi další komentář k migraci. Přesvědčoval ho, aby prosadil přijetí kvót a přerozdělování krimigrantů a aby odmítl strategii navrhovanou ministerstvem vnitra tehdy, která povinné kvóty nechtěla. A mimochodem, právě tomuto dokumentu, a to se právě k tomu dostávám, právě tomuto dokumentu předcházela takzvaná pracovní verze, kterou Otto Novotný sdílel s Vladimírem Špidlou, ten se také objevil v tom článku v rámci sboru poradců expremiéra Bohuslava Sobotky, navázaný právě, to je ten, co proslul tím výrokem, že by nebyl proti tomu, aby se Česká republika připojila jako 17. stát ke Spolkové republice Německo, jak se nechal slyšet na jedné ze svých přednášek, když dorazil z Europarlamentu. A Vladimír Špidla totiž působil jako šéf sboru poradců Bohuslava Sobotky a s Otto Novotným a dalšími osobami se v té pracovní verzi domlouvali, jak působit na Bohuslava Sobotku, aby začal
jak si ignorovat národní zájmy i bezpečnost českých občanů a podvolil se multikulturní promigrační politice západního typu. No a poslední, protože co bych chtěl říct, tak v jednom z těch e-mailů nebo z těch dokumentů, které byly odhaleny, stála velmi zajímavá informace, že ex-ministr vnitra Milan Chovanec ČSSD, a to je právě proč ČSSD chce to ministerstvo vnitra, tak to oni pracují i v rámci toho Lubomíra Metnara, jenže to mě prasklo. My už si prostě to nenecháme líbit a jdeme opravdu po kořenech těch procesů. Ale tam jsme to ještě nevěděli, nebo tam mnoho lidí to ještě nevědělo. Tak ex-ministr vnitra Milan Chovanec jel do Bruselu s tím, že se nechá přehlasovat, aby si mohl hrát na chlapáka, ochránce národních zájmů. Jo? A tady je přesně vidět, jak minulá vláda hrála divadelko, ve kterém měl Milan Chovanec, ex-ministr vnitra ČSSD, tak měl navenek hrát roli ochránce národa před migrací, že nechce kvóty a tak dále. Ovšem v zákulisí se národu jenom vysmějí. A protože ty věci se zrealizují podle cizích zájmů, s čím se dopředu kalkulovalo, protože oni měli započítané, že ho přehlasuje. Takže on může klidně vystoupit jakoby proti těm přerozdělovacím kvótám, které ještě předcházely Dublinu 4, jo, to byly ty přerozdělovací kvóty 2015 ještě tehdy. No a oni věděli, že se nechá přehlasovat. To znamená, že on si může tady hrát na ochránce národních zájmů. A přesně tak to oni kalkulují a tohle započítávají všechno. A takovýmto způsobem si myslím, že to chtěli uhrát i v rámci Lubomíra Metnara. No já se obávám, že ty se obáváš naprosto správně a přesně, jo, mimochodem. Protože to, já jsem tam použil ten výraz v tom článku dvojžidelník. To znamená, sedí na dvou židlích a ne jako žid, ale jako židle, dvojžidelník. Tam potom mě dopsal, že jsi tam něco společného s židama, ne dvojžidelník jako dvě židle. Ale i když možná ta konotace tam taky je možná, jo. Ale to je přesně ono, protože jim nic jiného nezbývá. Vůbec nic. Oni na jedné straně sedí na jedné židli, to znamená jakoby židle pro národních zájmů, ochrana národní kultury, ochrana proti migraci, odmítání kvót. A na straně druhé jsou plně pod kontrolou Berlína. To znamená, sedí na druhé židli. To dokazují všechny ty štiftungy, ty články, které ještě vyjdou, ještě ty dva. Takže co to znamená? No, že těchto dvojžidelníků, to znamená politiků, kteří sedí na dvou židlích, na židli jakoby pronárodní a na židli Berlína, nebo Bruselu, nebo Washingtonu, to je jedno, tak zkrátka ovládají všechny procesy české domácí, ale hlavně i zahraniční politiky. No a občané zkrátka fungují pouze v roli stafáže u voleb jednou za 4 roky. To znamená, úloha občanů na politický proces je eliminována na obyčejnou stafáž účasti během voleb, které se konají jednou za 4 roky. No a to je tragédie. A vy potom musíte jenom kontrolovat se ty politiky, to znamená, vy nemáte čas, to mají třeba nezávislá média, alternativní média, která sledují jednotlivé politiky, co říkají, no a co potom dělají. Ale normální volič na to nemá čas. Normální volič totiž čerpá informace jenom vždycky večer, někdy okolo té, já nevím, 6., 7., 8. hodiny z těch médií, Přesně. Že si pustí tu bednu, no a poslechne si, co říká Česká televize. A to je pravda, řekne si. To je ta pravda. I kdyby tam říkali, že já nevím, voda teče do kopce a nebo nějaké jiné bláboly, tak zkrátka oni to říkají na televizi, to bude pravda. A nic jiného nepotřebují vědět. To znamená, všechno to, co je, proto jsou média tak důležitá, protože dneska lidé nečtou noviny tak jako dřív, to znamená, že třeba si koupíte jedny noviny a něco píšou a v druhých novinách je to trochu jinak a píšou něco jiného. Ne. Dneska většina lidí si jenom zapne televizi, podívá se na televizi, tam něco říkají a většinou jedním uchem dovnitř a druhým ven, protože i ty zprávy poslouchají různýma způsobama, to znamená
není to tak, jako že by pečlivě poslouchali, co konkrétně se stalo, různé komentáře, na to lidi nemají čas. Sledovanost České televize je jednou z nejnižších ze státních televizí v celé Evropě, to je zajímavé. S výjimkou teda ČT Sport, jo. Že tam není politika. To je dost jakoby alarmující a tristní. Nicméně, to, aby jsme se vrátili k původnímu tématu, tak, že politici zkrátka si hrají na dvou židlích a sedí si na dvou židlích současně a snaží se hrát dvě karty, no, to jenom zkrátka ukazuje na to, jaký je stav české politiky. Chápete? Protože to už je určitý, je to určitý projev naprosté bezpáteřnosti. Vy jste členem, řekne se, vy jste členem skupiny V4. Jste tam jenom čtyři, pro boha. Není vás tam 40. Jste tam jenom čtyři. A vy jste schopný jako jediní z těch čtyř ty ostatní tři úplně zradit. To znamená hlasovat pro Dublin 4. Pro pokračování ve vyjednávání v rámci Rady ministrů EU v Evropské unii, pokračovat naproti a navzdory třem ostatním partnerům. Co to znamená? No, to je naprostá rezignace na skupinu V4. To znamená, Andrej Babiš dostal notičky, Angela Merkel mu dala kartáč po telefonu, no a Andrej teď už bude jenom šlapat. Bude držet ústa a krok. A podle Befelu se bude rozhodovat v Berlíně. To znamená, na červeném telefonu se bude čekat, Andělka až zavolá. A co si o tom myslí? A jaký krok může vláda udělat ve vztahu k tomuto a k tomuto a k tomuto, k těmto a k těmto a k těmto krokům? To znamená důležité kroky. No a někdo se řekne, že jestli to není přehrané. No, není to přehrané. No tak jak si to vysvětlíte to, že premiér, který ukončí vyjednávání s nějakou stranou a řekne, že přesto to nejede vlak, změní o několik dnů později po telefonátu s Angelou názor a běží honem, honem, rychle zpátky a prosí a prosí a prosí za odpuštění u strany, kterou o několik dní později, dříve odmítnou a nabídne jim to, co chtěli a kvůli čemu to padlo, to první vyjednávání, a rychle přiběhne a nabídne a tady si to vezměte, to, tu pozici ministra vnitra, tady ji máte a my vám tam ještě necháme ty další čtyři ministerská křesla, včetně ministra zahraničí. To jsme taky chtěli pro sebe, ale my vám to necháme. A myslíte si, že to dělá Andrej Babiš z altruismu? Ne. Zkrátka ví, že když nesestaví vládu, tak půjde od válu. Protože Andrej Babiš není nenahraditelný. A kde byl vyslán signál? No opět z Pražského hradu. Protože pan Beneš z ČEZu by jistě rád a byl by schopen sestavit úřednickou vládu, kterou naznačil Miloš Zeman. To znamená, Andrej Babiš je mezi mlýnskými kameny a jemu nic jiného nezbylo. Andělka zavolala, no a nic jiného mu nezbývá, protože jinak by skončil v politice. No a to by nebylo moc dobré, vzhledem k tomu, že má na krku ještě Čapí hnízdo a že ho mocní lidé chtějí dostat takzvaně do tepláku. Takže on teď hraje velkou hru patriotů, dalo by se říct, když s těmi patrioty to nemá vůbec nic společného, to jsou spíš jiné přezdívky nebo jiné příměry by to byly, ale určitě se na to můžeme dívat tak, že s nástupem nové vlády Andreje Babiše přijde nový styl politiky, která se bude dát přirovnat k protektorátní vládě, kterou jsme znali, nebo my ne, nebo naši předkové znali v rámci takzvaného řízení protektorátu Emanuelem Moravcem. Řízení. No a jestli tohleto je nějaká výhra pro někoho, to znamená, že někdo bude preferovat německou státní moc, která sice už se nebude opírat o SSáky a o, já nevím, Wehrmacht, ale bude se opírat o různé štiftungy a o různou zákulisní ekonomickou moc, která konec konců definuje ekonomický rámec polistopadové České republiky.
protože ekonomický výkon celého státu stojí a padá s exportem a s výrobou pro Německo. Minimálně ta makroekonomická data to jasně ukazují, protože ono se říká, největší export České republiky je do zemí EU. Jenže tenhle ten výrok je naprosto lživý, nebo takhle není lživý, je nepřesný. Tím vývozem do EU se myslí Německo. To je EU. Nic jiného. A někdo si na to může říkat, no ale tak jako co nám jiného zbývá? Někdo řekne, že třeba, nevím, je to tak strukturálně napojené a nastavené. No jo, ano, je to tak nastavené. Jako to bylo za protektorátu nastavené. Je to úplně stejné, to se opakuje. Pouze lidé, kteří by o tom mohli referovat, už dávno leží na hřbitovech. Už nejsou mezi živými, aby mohli referovat o tom, jak to bylo tehdy v těch 30. letech. Jak to bylo tenkrát. Už jsou pryč. Už o tom nemohou referovat. No možná, že někteří ještě jsou naživu, je jim, já nevím, 90 nebo víc je jim a tak dále, to znamená, že ještě můžou referovat, ale už jich moc není, je jich málo a jak budou odcházet, tak německá státní moc bude moci začít opakovat všechny ty procesy, které probíhaly ve vztahu k tehdejšímu suverénnímu Československu po roce 1933, když Adolf Hitler převzal moc Německu. A budou moci tyto procesy opakovat. Ovšem už jinými prostředky, nebudou to tanky, nebude to Wehrmacht, nebude to armáda, ale budou to jiné procesy, mnohem efektivnější, důslednější a hlavně nebezpečnější. Protože jestliže někdo pošle tanky, tak ten nepřítel je zjevný. V těch tancích, v těch vojácích, kteří lezou přes hranice, je ta hrozba zjevná. Ale když německé peníze mění vyučovací osnovy českých žáčků na základních, středních, no a potažmo i vysokých školách, tak to není zjevné. To je skryté, to je zakryté, o tom se nemluví, ale ten vliv je tragický. Je mnohem účinnější než tanky, děla, houfnice, bombardéry, stíhačky, které by útočník použil při invazi. Protože dochází k přeprogramovávání národa a k výchově jeho budoucí generace podle tezí, peněz a zájmu nepřítele. A jestli tohleto si nikdo neuvědomí, dokud je čas, dokud ještě je možné nějak tyto procesy ovlivňovat a zamezovat jim, no tak to potom, já říkám, bude pozdě a budoucnost národa bude ztracená. Takže já ti vrátím slovo, Vítku, jestli se ještě pustíme na nějaké další téma do konce hodiny, tak by to bylo dobré. Určitě, přesně to, co jsi říkal, tak já jenom doplním, že situaci přímo doplnil bývalý prezident Václav Klaus na televizi Prima, kdy dokonce uvedl další šokující informaci ohledně například kandidáta na ministra financí pro národní italské vlády ligy, dříve známé jako Ligy Severu a pěti hvězd Paolo Savonu. Tak ta italská v podstatě vláda je, nebo vzniká, protože tento Paolo Savona byl příliš euroskeptický podle Gusta Angely Merkelové německé diplomacie, to znamená, ta německá chapadla skutečně sahají kdekoliv v celé Evropě. Ale pojďme na další zprávu. Loď Aquarius, registrovaná mimochodem v Gibraltaru, pluje ve Středozemním moři více než týden. Po odmítnutí jejího přistání na italských březích ji nakonec pozvalo Španělsko se svou socialistickou vládou premiéra Sancheze. Loď se 629 Loď se 629 krimigranty na palubě, ale vřelou náruč španělského dobrodiní odmítá, protože prý nemají na doplutí do Španělska dostatek vody. Ovšem vynořují se další alarmující zprávy, kdy část krimigrantů na palubě této lodi Aquarius je nakažených hemoragickou horečkou, která je příznakem virových nákaz jako Ebola nebo Marburg. A tuto hypotézu výrazně podporují zveřejněné fotografie, kdy je část těch krimigrantů izolovaných v karanténě a pod přísným dohledem pracovníků na chemickou a biologickou kontaminaci. Máme VK další informace, které by potvrzovaly
tato podezření, že migranté, krimigranté, kteří jsou převáženi na této lodi Aquarius, že mají skutečně hemoragickou horečku a že jsou nakaženi nějakým smrtelným virem z Afriky. Potvrzení není žádné, ale já se ani neobávám něčeho, nebo obrazně řečeno neobávám něčeho, že bychom se dozvěděli pravdu. Protože nepočítejte s tím, že pokud by skutečně se u nich něco takového objevilo, nebo potvrdilo, že by to někdo publikoval. Na to existuje generální zákaz, dokonce je to jeden z předpisů Evropské unie na zamezování paniky a já bych se tomu ani nedivil, ale musíte si uvědomit, že když se podíváte na ty fotografie a na mainstreamu nebo kdekoliv, tak vidíte, že se jedná o černochy, to je naprosto zjevné, ale pozor, nejedná se o Egypťany, nejedná se ani o Maročany, to znamená, nejedná se o obyvatele severní Afriky. To jsou takový ti hnědí, mají hnědou pokožku, nebo severoafričany poznáte snadno, mají hnědou pokožku. Nikoliv černou. Nicméně tohleto, to jsou skuteční černoši. To znamená, to jsou to obyvatelé prostoru středoafrických zemí. Ze střední Afriky, Kongo, Zaire, Benin, prostě zkrátka Nigérie a tady ty země, to znamená střední Afrika, úplně černí. A v těchto zemích tohleto jsou zdrojová naleziště o něch velmi nebezpečných infekčních nemocí, virových onemocnění, jako je zmíněná Ebola, Marburg, další krvácivé horečky hemoragické, které mají obrovskou fatalitu. Ebola, myslím, 95%, Marburg asi 87% fatality. Takže to jsou jedny z nejnebezpečnějších virů. No a chápete, kdokoliv přijde z Afriky a začne projevovat příznaky horečky, tak okamžitě se rozsvítí červené světlo a alarm. Protože když černoch dostane horečku, tak je problém. Protože může jít o dva důvody. Buď teda chytil zimnici, to znamená z nějakého důvodu prostě má zimnici a potí se, což je jedna z možností, anebo je nakažený nějakým virem, která může mít hemoragický původ v hemoragickém viru. Proto ta opatrnost. A proto vidíte i na těch záběrech skupinu vyčleněných migrantů, kteří vykazovali zjevně zvýšenou teplotu nebo měli dokonce horečku a byli naloženi do toho člunu speciálního vyloďovacího a pracovníci pobřežní stráže, italské stráže, je to tam vidět, jsou tam oblečení v těch bílých protichemických a hlavně protibiologických overalech, mají i ty dýchací přístroje s těmi filtry, aby se nenakazili, takže ano, oni vědí, co můžou přinést z té Afriky. Oni to vidí moc dobře, tito pracovníci. Takže z tohoto důvodu, víte, a tyto fotografie se objeví a hned se začnou řešit, nebo lidé začnou řešit, ti, kteří si všímají toho, řekněme, z takového toho trochu jiného pohledu. Někomu můžete ukázat obrázek, na kterém je tank s dělem a člověk si toho tanku nevšimne a řeší tam nějaké kytičky, které jsou zasázené okolo. Jako. To znamená, to je jakási selektivní slepota, se tomu říká. Jo. Ale takových lidí je mnoho, že mají selektivní slepotu, že si nevšímají prostě některých informací, vidí tam prostě migranty v lodi a nevidí tam prostě ty pracovníky okolo v těch protichemických a protibiologických oblecích s dýchacími přístroji. Chápete? Protože normální člověk si třeba tomu jako nevěnuje pozornost. Nicméně tohleto je riziko, které sebou nese migrace jako taková již od toho roku 2015. A myslíte si, jako, že by to někdo říkal, nebo že někdo by přiznal, my pouštíme migranty do Evropy a oni nám sem přitahují nějakou nebezpečnou virovou nákazu? Myslíte si, že by to někdo řekl? Ne, aby se zabránilo panice, všechno bude utajené. Všechno. Zapřou vám i dobrý den. Všechno vám zapřou. Nikdo nic neviděl, nic neexistují.
Oni je odvezou do nějaké karantény, tam je potom sledujou 14 dní, tohleto udělají jim krevní odběry a když se ukáže, že nic, tak je prostě pustí, dají jim migrační víza, dají jim azyly a tak dále, tak dále. Rozšoupou je po celé Evropě a je to tím vyřízené. No a někdo, kdo skutečně onemocní, tak ten je potom odeslaný na jednotku intenzivní péče, tam jim dávají ty antivirotika, všechnu tu léčbu podstupují a tak dále, a tak dále. A když to přežijou, tak to přežijou. A někteří to nepřežijou. No, ale chápete, když je politika Evropské unie nastavená jako vítečská, respektive když celá Evropská unie hledá cesty, jak migranty nikoliv vysáčkovat a deportovat, a nikde se nemluví o tom, jak tvrdě zakročovat proti migrantům a jak je odvážet a odhánět pryč od schengenské hranice. Ne, ne, ne. Jedná se pouze o tom, jak udržet klid v Evropě a jak ty migranty zlegalizovat. O ničem jiném se nemluví v celé Evropské unii, ani v Berlíně, nikde jinde se nemluví o ničem jiném. Jenom o tom, jak to zlegalizovat. Jak tu věc, dámy a pánové, zlegalizujeme. To znamená, politici si sednou a řeknou, my bychom potřebovali přerozdělit, já nevím, 5,5 milionu migrantů příštích 10 letech do celé Evropy. Jak to uděláme, aby nás voliči nesežrali? No, a tak se řekne, no, my je nejdřív zlegalizujeme a budeme je rozdělovat postupně. Nejprve budeme rozdělovat tak, aby se nevytvářela geta, to znamená do malých měst, vždycky jenom jedna rodina, dvě rodiny do malých měst, aby nebylo vzbuzeno podezření. Lidé si zvyknou, uvidí, že nejsou problémy a když se to podaří dobře zmanažovat, tak můžeme začít povolovat ten špunt, ten ventil a můžeme začít nasunovat více migrantů. A tu kvotu 5,5 milionu migrantů za 10 let můžeme zvládnout. A všichni si podají ruce a řeknou si, no to je dobrý nápad. No a je vymalováno. No a když přijdou volby, které by snad něco mohly zastavit a změnit, no tak co udělají voliči v Německu, tady? Co udělají? No volí zase Angelu Merkel a volí zase SPD, německou SPD a to znamená volí zase pokračování migrace jako u blbejch. No a když přijdou volby v České republice, tak co udělají voliči? No, volí zase Babiše a volí všechny tady ty strany, jako jsou všechny ty promigrační a všechny ty piráty a další. No a přitom na straně druhé, jakože lidé říkají, že nechtějí migraci. No, nechtějí migraci. Já myslím, že už ta minulá vláda Bohuslava Sobotky jasně ukazovala, že není vůbec nějaký zájem jako evidentně se stavit na odpor proti nějaké migraci. A to ještě nebyl Andrej Babiš u moci, to byl jenom ministrem financí. A ministrem obrany byl pan Stropnický. Takže a už tehdy bylo jasné, že něco opravdu jako skřípe s tím opravdu opravdovým, skutečným odporem proti migraci, že tam všechno nehraje. No a teď po volbách je to naprosto zřejmé. Nejdříve kauza Marrakeš, no a teď v poslední době, minulý týden, kauza Lucemburg a zasedání Rady ministrů Evropy a zvednutí ruky pana Metnara pro pokračování Dublinu 4. Jako jediné země z V4. Všichni ostatní byli proti, a nebo jako Polsko se aspoň zdrželi hlasování. Tohle to já vidím jako něco, co lze, i když se zatnutými zuby, označit za naprosto odporný objektivní proces globalizace v myšlení českého voliče. Jinak to nedokážu označit nebo to nazvat. Protože přece musí být každému jasné, že jestliže Evropská unie v současném nastavení je nastavená tak, že se bude lámat, bude se rozbíjet, globalisté jsou rozhodnuti zničit původní projekt původní projekt Evropské unie a nahradit ho projektem Evropy nové, menší Evropy, která ovšem se bude více integrovat do federálního celku, to znamená federalizované Evropy, to znamená ztráty národních tezí, ztráty národních vlád. Federace znamená
že přestane existovat česká vláda, česká ústava, české symboly. To všechno zůstane pouze na jakémsi deklaratorním papíru někde, ale vláda bude ve skutečnosti sedět v lepším případě v tom Bruselu, anebo až vznikne ta nová Evropa, tak buď v Paříži, anebo v Berlíně. Podle toho, které z těch křídel novokonstrukčního evropského uspořádání budou mít větší sílu, větší drive. Já to vidím naprosto jasně tady na Berlín, než že by to byla Paříž. A nic jiného zkrátka nebude. A bude to stejné jako za protektorátu, řekněme, po roce 39. To znamená, bude nějaká zemská vláda, ale ta zemská vláda nebude mít naprosto vliv na nic jiného, než jsou, řekněme, některé marginální provozní záležitosti. Já nevím, jestli funguje pošta, nebo jestli funguje osvícení na ulici, když se setmí, jako byla protektorátní vláda. Nic jiného, na nic jiného, oni neměli pravomoc. A jestli tohleto, víte, dneska už je to daleko horší. Třeba Evropská unie nařizuje, že už nemůžete prodávat v České republice pomazánkové máslo. Nemůžete prodávat rum, musí se to jmenovat jinak, protože to je proti něčemu. Chápete? To je humbuku kolem změny času zpět na, nebo vynechání letního času. Aha. Tady musíme vytvářet lobby zemí pro Evropskou komisi, aby nám to schválila. Ano, ano, přesně tak. Takže vidíte, že už dokonce to nebylo ani za protektorátu, že by prostě německá státní moc, že by takovéhle s prominutím pitominy, že by řešila. Protože tehdy válečné řešení, nebo takhle, tehdy válečné úsilí říše bylo směřováno na východní frontu a na válečné úsilí, a ne, aby se zabývali někde nějakými, já nevím, banány nebo žárovkami a tak dále. No, ale vidíte, že ten neomarxismus v onom neoliberálním nastavení je patologický právě v tom ohledu, že lidem dává pocit jakési svobody, která je vykoupena ztrátou naprosté suverenity a naprosté samostatnosti jednotlivých národů. To znamená, ta svoboda je eliminována opravdu jenom na tu stafáž jednou za 4 roky u nějakých voleb, které, jak už jsem přirovnával k tomu dostihovému oválu, neřeší prakticky ten hlavní zásadní problém. Řešení aktuálních problémů, které třeba vyřešit, aniž by v tom parlamentu byly subjekty, které už dopředu jsou zaplaceny někým, kdo si zvolil určité rozhodnutí dopředu. A jestliže se dostane do parlamentu někdo, kdo není zaplacený, tak takový subjekt je nežádoucí a hledají se cesty, jak ho z toho parlamentu vysáčkovat. No a to jsme viděli třeba v České republice v polovině 90. let. Sdružení pro republiku, Republikánská strana Československá Miroslava Sládka. Viděli jsme to u volby prezidenta. Díky tomu, že byl Miroslav Sládek zatčen a odveden přímo ze sálu, tak díky tomu byl zvolen Václav Havel. To si jistě pamatujete. A tohleto, tehdy to byl z toho velký skandál, ale všechno, bylo to protiústavní, mimochodem, bylo to protiústavní, protože on měl imunitu. Ano. To bylo, a podívejte se, a ústavní soud to smetl ze stolu. Taky protiústavně. To znamená pošlapání práva. A normálně odstavili republikány. Protože nebyli na výplatní listině ani domu Rothschild, ani na výplatní listině Bruselu, nebyli na výplatní listině nikoho. A můžeme si myslet o Miroslavu Sládkovi cokoliv, že byl opravdu, někdy to opravdu přeháněl, to musíme uznat, někdy ty jeho výroky byly až zbytečně moc provokativní, a i když měl pravdu, ale zkrátka oni věděli, že není na jejich výplatní listině a proto ho odstranili. Takhle skandálně. No a nebylo to poprvé.
nedávno, před 5 lety. Oni věděli, že Petr Nečas se jim vymyká spod kontroly, že po návštěvě s Vladimirem Putinem v Rusku, že hrozí, že bude Temelín dostavovat česko-ruské konzorcium Atomstrojexport. Oni věděli, Američané dostali strach a tak odstřelili Nečasovu vládu. To znamená, odstavili ho od systému řízení skrze jeho přítelkyni a tak dále. A kdyby jsme zase zabrousili na Slovensko, pan Kotleba také není na jejich výplatní listině. No a tak se ho snaží různě mu to komplikovat a vystrnadit to z parlamentu a tohleto a tak dále a tak dále. Takže tohleto oni umí. Víte, když se dostane do parlamentu někdo, kdo není na výplatní listině, ať už domu Rothschild, anebo může to být i dům Rockefeller, konec konců, to jsou se, řekněme, některé ty pravicové strany v poslanecké sněmovně přes různé fondy a International Visitors Leadership, oni se tam jedou vždycky pro peníze, potom si je přivezou, oni mají konta ve Švýcarsku, znamená vždycky přes ty swapové účty si převádějí peníze za ty přednášky a tak dále a tak dále. No, ale chápete, takže když nejste na výplatní listině, to znamená, že nejste ovladatelní. No a proč myslíte, jenom zase taková řečnická otázka, já vím, že to víte, posluchači, ale proč myslíte, že jdou po alternativě? Proč myslíte, že jdou po všech těch aeronetech a že jdou po svobodných vysílačích a po některých takzvaně proruských? No, protože nejsme na jejich platní listině. Nemůžou nás kontrolovat, co píšeme. Děláme jim problémy. Lezeme jim do jejich renku. Překreslujeme jejich pracně vytvářené informační pole. Bouráme jim jejich systémy řízení. Takže se stáváme nepohodlnými. No a za to přicházejí různé reakce. A někdy opravdu musíte mít strach o vlastní život. To není vůbec žádná legrace. Protože ty rozvědky vědí, že nejsme žádní proruští, že nepřijímáme nějaké z Kremlu nějaké peníze. Ty rozvědky to velmi dobře vědí, ale to je spíš ideologická záležitost. Ale tady se nebavíme o rozvědkách. Rozvědkám je jedno, oni vidí moc dobře, však mají přístup ke všem. No, přesně tak. No. To oni vidí moc dobře. No. Ale tady nejde o to, co si myslí rozvědka. Tady jde o to, že vadíme, nebo to, co děláme, tak vadí těm sázkařům, kteří sází na ty dostihové koně, na všechny. Těm to vadí. Protože oni, když ví, že my neběžíme v jejich dráze, nebo běžíme na jejich dráze, ale oni na nás nemají vsazeno, protože si nemůžou vsadit, protože my nebudeme běhat v jejich dresu, my budeme běžet za svůj dres pod vlastní barvou, tak mají problém. Protože oni si říkají, ale tohle je naše hřiště. Tohle je náš mainstream. Tohle jsou naše zprávy. To je náš informační prostor. Co oni tu dělají? Co oni tu chtějí? Vždyť lidé přece mají poslouchat nás, mají poslouchat mainstream, mají poslouchat českou televizi, mainstreamové televize. Proč lidi poslouchají tyhle ty, co s náma nehrajou v dresu? Našem společném. Našeho sponzora. Proč oni se nemodlí ke stejnému bohu jako my? Takže tohle je ten problém. Takže to nemá nic společného s nějakým účtem nebo s nějakými, že bysli někdo ví nebo byska ví. Samozřejmě, že oni ví. No, tohle je problém mecenášů. Ti, kteří mají vsazeno na jednotlivé koně na politickém dostihovém oválu. Tam oni vědí, že alternativa někomu bourá dresové rozřazení jednotlivých koní, na které oni mají nasypané peníze a mají vsazeno. To je ten hlavní problém. Protože kdyby bylo všechno, jak se říká, all right, a kdyby média byla nezávislá, tak jim je úplně jedno, jestli někde je nějaká alternativa. Bylo by jim úplně fuk, jestli někde je nějaký aeronet nebo nějaký svobodný vysílač, bylo by jim to úplně jedno, protože oni by přinášeli de facto stejné informace jako my, to znamená, no, oni by byli neskorumpovatelní a přinesli by stejné, nebo řekněme v rámci výrazových prostředků, podobné nebo podobně psané informace. Ale ne,
Oni nemůžou psát podobně, jako píšeme my, protože oni mají nakázáno psát tak, jak se jim řekne, anebo nepsat vůbec, když se to nehodí. To je ten základní rozdíl, nebo zásadní rozdíl. Takže z tohoto důvodu my se musíme dívat i na tyto procesy právě tak, že mnoho lidí si vytváří určité obzory, určité kulisy, určité názory na to, jak by měla fungovat politika, ale když se podíváme opravdu dolů, hlouběji pod povrch jednotlivých událostí, tak vidíme, že se tam nacházejí lidé, kteří nezastupují zájmy českého národa, ale jsou plně organizováni a plně řízeni a visí na telefonu a čekají na příkazy ze zahraničí. To je to děsivé, to je to neuvěřitelné a já jenom opravdu zůstávám s otevřenými ústy, když ještě jednou naposledy se vrátím k tomu obrazu z Lucemburku, kdy skupina V4 jasně deklarovala, že Dublin 4 by měl být mrtvý, ale jeden z nich zvedne ruku pro pokračování Dublinu 4. A je to český zástupce Andreje Babiše. Já proto nemám slov. A voliči ti to musí ohodnotit. Někdy. Jestli si budou pamatovat. Protože jestli bude vláda a vydrží 4 roky, obávám se, že mnoho voličů hnutí ANO si to pamatovat nebude. Takže já bych to tímto uzavřel. Máme už po 9. hodině. Dali bychom si jednu písničku a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Ano, přesně. Bohužel síťovou neutralitu jsme nestihli. Síťovou neutralitu, ale dáme ji třeba příště. Já myslím, že to je nadčasovější téma, co VK. Tak ji dáme příště. Nebude to pozdě. Příště. Nebude to pozdě. Určitě. Tak fajn. Tak Petře, dáme písničku jednu? Samozřejmě. Mám tady jednu pěknou, tak si ji pojďme dát. Tak super. Tak přesně, jak zpíval teď Honza Nedvěd, jednou se zbudíme a zjistíme, že nám tak trochu ujel vlak. No tak právě proto teď si o tom tady povídáme s panem VK a s Vítkem, aby nám ten vlak tedy pokud možno neujel. Tak Vítku, dávám ti opět slovo. Ano, já jsem tady, já se omlouvám, neslyšel jsem tvou úvodní řeč, protože jsem se tady potřeboval detailně podívat na to, jak mi funguje lednička, to rozumíš, to musí trvat hrozně dlouho, jak funguje ten motor a obhlídnout to a trvá to přece jenom trošku déle. Tak bohužel se to nestihl. Vítku, já ti dám takovou mnemotechnickou pomůcku, víš, jak poznáš, že funguje lednička? Jestli tam svítí světlo, když ji otevřeš. No to ono svítit může, ale jestli je tam zima, víš? Jo, to je pravda. No, tak pojďme, máme tady spoustu otázek a dotazů. Máte vy něco, čím začnete, anebo můžu to na vás začít chrlit? Já myslím, že můžeš začít chrlit. Možná by bylo dobré ještě, já vím, že to posluchači mají na stránce, ale možná ještě říct si číslo, pokud si ho tady neřekl, v době, kdy jsem tady nebyl. Já jsem číslo řekl, jsem ho i opakoval, ale já ho klidně zopakuju ještě jednou. Jo, pardon, tak to je moje chyba teda. Pohodě, ne, Vítku. Byly 2 hodiny nějakých fakt informací těžkého kalibru, takhle bych to pojmenoval. Tak možná někteří, aniž by na začátku tušili, že budou chtít volat, tak třeba teď to puzení či touhu dostali, tak já řeknu znova to číslo, sem na nás do studia. Pište 774 139044. Takže to je číslo na telefon. Přišlo nám i něco málo nebo dotazů a otázek do e-mailu, takže jenom zopakuji e-mail svcs.midgard@gmail.com, takže můžete psát. Fajn, takže Vítku, mám tady takový první dotaz. Ano. To byla SMSka. Dobrý večer, je to mimo dnešní téma, nicméně může pan VK posoudit hrozbu budoucích nároků rychle rostoucí Číny na územní podíl na Sibiři po Ruské federaci. Děkuji, Martin z Hradce Králové. No, tak
Otázkou je, kdo momentálně bude větším soupeřem Pekingu nebo Číny. V této chvíli bude mít Čína daleko větší problémy a starosti se Spojenými státy. To znamená, Spojené státy jsou hlavní nepřítelem číslo jedna, viz obchodní válka, kterou dnes znovu rozpoutal Donald Trump, protože uvalil na Čínu další obrovská mamutí cla. To znamená, válka, obchodní válka je v plném proudu a v nejbližší době bude největším soupeřem Pekingu, bude Washington, bude obchodní válka se Spojenými státy. Čína by byla blázen, kdyby teď šla do jakéhokoliv územního konfliktu s Ruskem. To není na pořadu dne. Já neříkám, že někdy v budoucnu, když opravdu posílí Čína do kategorie světové supervelmoci číslo jedna, i po vojenské stránce, že se to může stát, já to nevylučuju, ale tohle to není na pořadu dne, ani v blízké dobu, ani v blízké budoucnosti. Tak, výborně, a už máme jednoho volajícího, takže já ho přímo, abyste ho slyšeli ve vysílání. Takže halo, halo, Petr Václav, studio Midgard a u Klábosnice, tak jste ve vysílání, můžete rovnou hovořit. Dobrý večer, tady je Lenka, já mám pro pana VK dotaz. Jak jsem mluvil o panu Pochem, že by měl být jmenován ministrem, že to je příkaz z Německa. Tak Zeman, náš prezident Zeman řekl, že to absolutně nepřichází v úvahu, že to nepřítel Izraele, USA, že je to vítač a že to prostě nemenuje. Já jsem se chtěla zeptat, jestli ho může nemenovat jednoho ministra prezident, nebo potom nemenuje celá vláda, nevznikne, nebo jak si myslíte, že se tohle to dál bude vyvíjet. Děkuju a jdu poslouchat. Ano, výborně, poslouchejte. Pane VK, než ještě začnete odpovídat, tak já mám tady podobný dotaz, že bychom je sloučili dohromady, a my to pak vezmete z jedné vody na čisto, protože my tím vlastně ušetříme čas. Tak ptá se, tadyhle jsem se trošku překlik, Jana, tak ptá se Jana a píše nám tady takovou záležitost, že v podstatě vláda je v ohrožení dřív, než vznikla, Poche je absolutně nepřijatelný, vzkázal Zeman. Takže máme tady jakousi reakci Hradu, kdy teda Miloš Zeman podle mainstreamu tedy pravděpodobně dal na vědomí, že pan Poche je pro něj nepřijatelný. Tak si myslím, že to můžeme odpovědět vlastně jako celek, dávám vám slovo. Děkuji. Jasně. Určitě. Jasně, z jedné vody na čisto. No tak je to velmi jednoduché. Pokud tedy prezident republiky odmítne na návrh premiéra jmenovat jakéhokoliv ministra, tak jmenovaný premiér vlády má dvě možnosti. Buď navrhne jiného kandidáta a souhlasí tedy s rozhodnutím prezidenta, který odmítl jmenovat daného dotyčného ministra, anebo s tím nesouhlasí a v tom případě musí podat ústavní žalobu. Premiér republiky Andrej Babiš by musel na Miloše Zemana podat ústavní žalobu ústavního soudu v Brně. A tohleto je past na Andreje Babiše neuvěřitelného charakteru. On by musel podat žalobu na svého spojence číslo jedna. Ovšem, pokud by ji nedal, tak zřejmě a z největší pravděpodobností padne koaliční vláda z ČSSD a budou předčasné volby. Protože ČSSD bude trvat na jmenování Miroslava Pocheho. A socialisté, co jsem četl už dneska na mainstreamu, socialisté už jasně říkají, pokud znovu mají tu tvrdou rétoriku, jako v případě ministerstva vnitra, křesla pro člena ČSSD. Úplně stejná rétorika. Ano, přesně tak, jasně řekli. Pokud nebude pan Poche ministrem zahraničí, tak my nepodpoříme vznik vlády. To znamená, nebyla by důvěra. To znamená opět bod nula a to by znamenalo jediné řešení. Předčasné volby a zřejmě dočasná vláda, kterou by sestavil předseda a šéf ČSSD pan Beneš, na návrh jmenování prezidenta republiky, který už dopředu avizoval, už před několika týdny jsem četl ten článek, že uvažuje o tom, že šéf ČSSD pan Beneš by mohl být v dočasné vládě, než by došlo k předčasným volbám příští rok na jaře spolu s evropskými volbami v květnu, takže by mohl být šéfem dočasného kabinetu místo Andreje Babiše. To znamená, že Andrej Babiš
se dostane do neuvěřitelné pasti a může se stát, že ČSSD si ho krásně, nádherně vychutná. Protože jestli opravdu, a dá se očekávat, že ano, to znamená Miloš Zeman nepovolí, to znamená nebude Miroslava Pocheho jmenovat ministrem zahraničí, tak Andrej Babiš bude, pokud nebude chtít rozbít svoji vládu, tak bude muset na Miloše Zemana podat ústavní žalobu. A ústavní soud bude muset rozhodnout, jestli prezident republiky má právo nejmenovat premiérem navrženého kandidáta na ministra. Protože tohleto vůbec není jasné. Česká ústava, kterou mimochodem spoluvytvářel dnešní předseda ústavního soudu, pan Rychetský, je sepsána takovým naprosto skandálním a lajdáckým vágním způsobem, já bych řekl dokonce úmyslně, kvůli tomu, aby do budoucna měl ústavní soud, kterému pan Rychetský šéfuje, obrovskou moc v České republice. A proč a k čemu obrovskou moc? No, že právě on bude vysvětlovat vágní ústavu České republiky. Tak to bylo vymyšleno. Protože kdyby ústava byla rigidní a byla by naprosto jasná, otázka, k čemu by bylo vlastně ústavní soud? Ano. To bylo jasné. Nemusel by nic vysvětlovat. Ústavní soud by neměl žádnou práci. Nebyl by důvod ani pro existenci ústavního soudu. Takže z tohoto důvodu to bylo tak vymyšlené. Zkrátka ruka ruku myje. A Andrej Babiš zkrátka se dostává do prekérní situace. Takže uvidíme, jak to všechno bude. Každopádně Miloš Zeman neuhne, to je mi naprosto jasné. No a z největší pravděpodobností ani ČSSD. Takže uvidíme, bude to pěkná taškavice. Tak a já bych se tě ještě zeptal z pozice prezidenta Zemana ve směru k panu Pochemu, jmenovanému nebo navrženému Andrejem Babišem, co by premiérem demisi, nehraje tam určitou roli i, řekněme, osobní animozita, kdy pan Poche se ostře postavil za v rámci prezidentských voleb, se postavil ostře za Jiřího, teď mě vypadlo, Drahoše. Tak tady může hrát tohle dost výraznou roli v tom, že ho odmítá, ne? Ale samozřejmě, však Miloš Zeman je známý, že neodpouští nic svým odpůrcům a neodpouští naprosto nic lidem, kteří ho nepodpořili. Hmm. On to má takhle to je známý, jako jo, takže... No, chápete, ale však, když někdo vsadí prostě zkrátka na kulhavého koně, jako teď s odpuštěním, jako nic nemám proti panu Drahošovi, ale on neměl šanci zkrátka porazit Miloše Zemana, protože to je jiná liga, to je jiný kádr a nejhorší vlastně bylo, že Jiří Drahoš se spojil s naprostým odpadem s lidmi jako Miroslav Kalousek, ta vista fotografie, unikla fotografie z té chlastačky na zahradě u pana Kalouska, pan Drahoš a pan Kalousek tam přiťukávali jak skleničkama, takže tohle to všechno viděli lidé a no, chápete, dopadlo to, jak to dopadlo, ale také jsme říkali, z jakého důvodu Miloš Zeman vyhrál, protože stále ještě jsou voliči, kteří volí pro národně, ale postupně, jak budou umírat, jak budou odcházet, bude přicházet nová generace. Každý rok, jsme to říkali několikrát, vyrůstá přibližně 130 tisíc nových voličů, to znamená dospělých lidí každý rok. 130 tisíc rok co rok. A za 4 roky to je 500 000. No a když se podíváme, koho většinově volí mládež a mladí voliči, no tak za 4 roky už bude vymalováno. Zeman, on už nemůže kandidovat, ale kdyby kandidoval za 4 roky, z největší pravděpodobnosti by už nevyhrál. A to jsou právě ty objektivní dlouhodobé procesy, které se tak těžko ovlivňují a tak dlouho a pořád o nich mluvíme. Ale aby jsme neodbíhali od tématu, dáme prostor dalšímu volajícímu. Uvidíme, jaký Jiří Drahoš dopadne na Praze 4, mimochodem, kde kandiduje proti Petru Hanigovi. Dáme další dotaz, no. Petře? Ano, mám tady posluchačku už na telefonu. Jenom bych si dovolil takovou poznámku, že pravděpodobně ta touha posunout tu hranici pro právo volit o 2 roky by vlastně ta čísla velice urychlila a to by právě přineslo veliký efekt pro tyhle ty nervózní měniče osudu naší země. Tak mám tady posluchačku, jenom poprosím, ať si posluchačka ten telefon dá zpátky do toho režimu z nahlas, protože to pak neuslyšíme vůbec nic, bude to vazbit, tak si dejte telefon zase zpátky na ouško
a budete moct být ve vysílání. Takže slyšíme se. Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Je to jak z vlakového nádraží, mimochodem. Přemýšlím i o tom Pustinově, já přemýšlím o něm opravdu už minimálně 20 roky. A mě se nezdá, že by se nějak vymykal, že by byl nějak extra jako mimo. Já si myslím, že on hraje s nima a že prostě hrajou šachy. A že oni hrajou šachy, v šachách máte dvě barvy. A já si myslím, že on hraje ve stejném týmu. A tak nějak se mi vůbec nelíbí, jak se to furt jako glosuje, že trám a tohle a tohle. Já si myslím, že oni jsou opravdu sehraný, jo. Já vím, že lidi mu hrozně fandějí a že mu věřej, ale já ne. Takže já to ne. To je pointa toho vašeho dotazu, děkujeme za něj, takže si to už můžete vypnout ten telefon a poslouchejte ve vysílání, co vám bude odpovězeno. Děkujeme, nashledanou. Tak, tak. Co bys k tomu řekl? Já jsem první polovinu dotazu neslyšel, tak jestli bys mi mohl říct, Vítku, tu první polovinu? Že v podstatě pochopil jsem, že pan Zeman je sehraný s Donaldem Trumpem. Petře, mohl bys to nějak interpretovat, jestli si teda rozuměl, kdo s kým je sehraný? Přiznám se, že ta otázka byla i pro mě, který jsem slyšel, malinko těžší, ale jestli bych to mohl nějak parafrázovat, tak vlastně posluchačka vyjádřila takovou pochybnost i nad krokama, které vlastně podniká Vladimír Putin, že tam cítí, Putin, jak, Putin s Trumpem, že jsou jako kdyby domluveni. Jestli jsem tomu takhle já dobře porozuměl, tak bych to asi cítil takhle. Takže jak ta hra je rozehraná, jestli opravdu tam je animozita, nebo jestli tam je dohoda, což asi spíš platí o Kimovi a Trumpovi, tedy než o Vladimíru Putinovi a Trumpovi. Ale to je můj osobní názor, nechám odpovědět pana VK. No, tady to, ono je to komplikované. Já jsem napsal asi před rokem článek, kde jsem rozebíral napojení okruhu lidí Vladimíra Putina na ruský židovský kongres a napojení na největší židovské světové hnutí, etnické, takzvané chasické hnutí Kabad Lubavič, které je přímo propojené, nebo které přímo propojuje Vladimíra Putina přes ruské oligarchy a ruské židovské hlavouny, jako je Michael Friedman, Lev Leviev, Moshe Kantor, a propojuje je na skupiny Jareda Kushnera a Donalda Trumpa, jeho dceru Ivanku, na podnikatele, kteří jsou napojení na investiční společnost Jareda Kushnera. Tam je propojení mezi židovským kongresem, mezi izraelskými podnikateli a mezi Donaldem Trumpem. Ta linka nevede z Moskvy přímo do Washingtonu, ale vede přes Tel Aviv, přes Izrael do Spojených států. To znamená, to propojení zprostředkovávají lidé okolo Moshe Kantora, okolo Lva Levieva, okolo šéfa Alfa Bank Michaela Friedmana. To jsou hlavní tři figury, které ovládají zahraniční politiku Vladimíra Putina. Tohle, musíte si ten článek přečíst, je to příliš komplikované na vysvětlování, nemáme tady na to čas, ale takže nedá se říct, že by Vladimír Putin byl nějak dohodnutý s Trumpem a říkali si, hele, my to uděláme takhle a takhle to bude a budeme hrát divadlo někoho. Takhle to není nastavené, ale je to nastavené tak, že oni dva proti sobě nepůjdou. Tak je to nastavené a ta dohoda je zprostředkována skrze ruský a potažmo židovský kongres, americký židovský kongres, skrze Tel Aviv. Tam hraje důležitou roli právě Izrael. Proto si všimněte, jak Vladimír Putin nedá dopustit na Izrael, na Benjiho, tedy myslím jako Benjamina Netanyahua, dokonce toleruje i Izraeli bombardování jeho spojence v Sýrii, to znamená jednotek Bašára Asada, to jsme viděli teď nedávno. Je to určitý kompromis, protože Vladimír Putin potřebuje toto napojení na Spojené státy, které garantují tito lidé okolo židovského kongresu. Takže to je to komplikované na pochopení, nicméně dobře si všimněte, k čemu došlo teď před několika dny v Kanadě na schůzce G7.
K čemu tam došlo? Vladimir, tedy, chci říct, Donald Trump se tam postavil a řekl, je na čase znovu, je na čase tady s tímhletím skončit a je třeba znovu přijmout Rusko do skupiny G7, aby to byla G8. Je třeba znovu přijmout Rusko do skupiny G8. A všichni na něj koukali jako na blázna. A potom je tam ta fotografie, jak on tam sedí s těma založenýma rukama a Angela Merkel spolu se svojí kohortou dalších evropských politiků tam stojí nakloněná nad tím stolem a on sedí na židli na druhé straně stolu a tak se tak na ně dívá se založenýma rukama a když vidíte, jak on má založené ruce křížem přes sebe, tak to je obrana. To je obrana, to je psychologický model, ano. Psychologové to znají, že když tohle to uděláte s rukama, tak to je obrana, je to odpor. Já s vámi nesouhlasím, vy si říkejte, co chcete, ale já mám svoji pozici. Nicméně ono to působí tak, když se na to podíváte, na tu fotografii, že oni tam jsou nad ním doslova jako nad zlobivým školákem. A on opravdu se tam choval jako zlobivý školák. Všichni se ho stranili, on je fuj, dokonce on zablokoval závěrečné prohlášení a dokonce odjel předčasně z toho summitu. Ukázal jim prostředníček, obrazně řečeno. Chápete? Takže on tam přijel a jediný rozruch, který tam udělal, je, že řekl, Rusko by mělo být přijato zpátky do G8. A odjel. Chápete? A tohle to samozřejmě není dohodnuté někde na telefonu mezi Vladimirem Putinem a Donaldem Trumpem, ale tohle to je dohodnuté právě přes prostředníky. Znamená přes lidi, přes židovský kongres, přes lidi, přes Izrael. To je to důležité. Takže já bych to, abych odpověděl posluchačce, tak to není dohoda, přímá dohoda mezi Trumpem a Putinem, ale je to dialog, který je zprostředkovaný přes prostředníky, přes Izrael, přes ruský a americký židovský kongres. Totiž já se omlouvám, určitě máme na telefonu ještě dalšího posluchače, ale opravdu to vezmu jenom v krátkosti. Já myslím, že to můžu odprásknout, protože už je to i v programu. Na léto chystám osmidílnou monografii o Georgi Serešovi, kdy budu postupně procházet propojení různých států, budu to brát jeden po druhém a potom na ose právě v mezinárodním kontextu a tak dále. Ale právě to mě napadlo v rámci toho propojení, nepřímého propojení v rámci různých investičních firm, investičních fondů a tak dále. Tak George Sereš investuje také skrze nechvalně známou nebo proslulou společnost Carlyle Group. Ta společnost Carlyle Group vlastní množství zbrojařských koncernů, kde jako poradci figurují bývalí světoví politici. Americký prezident George W. Bush například, britský premiér John Mayer v 90. letech a tak dále. No a tuto Serešovu společnost Carlyle Group spolu zakládal a řídí od roku 1987 obchodník židovského původu David Rubenstein. A David Rubenstein je dlouholetým přítelem rodiny Bushů a proto tu figuroval George W. Bush třeba jako poradce. No a David Rubenstein je také členem Rockefellerovy trilaterální komise, ve které sedí právě zmíněná Madeleine Albrightová. A do Carlyle Group, a k tomu se dostávám, mohutně investoval také bohatý saudský klan Bin Ladenů v čele se šejkem Mohamedem Bin Ladenem, který má 52 dětí, včetně slavného Usáme Bin Ladena. Tak jak může George W. Bush bojovat proti, nebo jak mohl George W. Bush bojovat proti rodině Bin Ladenů, která mohutně investuje do společnosti Carlyle Group, ve které právě George W. Bush figuroval jako poradce. To jsou objektivní skutečnosti. Jo? Tak to je to propojené. Ano. No já to jenom upozorním, nebo trošku, řekněme, zarámečkuju do určité skupiny. Carlyle Group je skupina nebo lidé, to jsou takzvané sionistické skupiny řízení. Když tohleto, o čem jsem mluvil před chvílí, židovský kongres, to jsou jejich protivníci. To jsou židé s velkým Ž. Ruské židovské kongresy, to jsou etničtí židé, to jsou chasidé, židé s velkým Ž. Jsou ti, kteří usilují o seskupení všech židů do jednoho státu, do domova, do Izraele, normálního Izraele, který bude žít normálně, v normálním nastavení spolu s Araby v sousedství. To jsou židé s velkým Ž. Tohleto, ta skupina Carlyle Group a klan Bushů a tak dále a Bin Ladenové a další, tak
to jsou neokoni a ti jsou napojeni, to je systém sionistického řízení, to jsou sionisté. Takže ano, obě dvě skupiny, to jsou, protože o Rothschildech a Soros, to je skupina, to jsou sionisté. A o nich víme, že oni mají tyhle ty investiční fondy a trusty a dále a do těch a oni nechávají ty své koně přijít k tomu žlabu a vymáchat si v tom čumák. Jasně. Jo, v těch pomejích. Nechají je čuchnout si ke zdrojům a takhle oni si je zavazují. To znamená, to jsou ti jejich koně v jejich dresech. No, ale pozor, právě nezaměňovat to s národními židovskými kongresy, protože to jsou koně v jiných barvách, v jiných dresech. To jsou židé s velkým ž, když to sionisté jsou židé s malým ž. Já vím, že tohle je komplikované pro lidi, kteří se o, řekněme, tady ty historické souvislosti nezajímají ohledně judaismu, jejich rozštěpení a světonázorové orientace, že směr dovnitř, to znamená židé chtějí svůj vlastní národ v jednom státě, v ohraničení, v jedné zemi. Židé s velkým ž a potom jsou to židé s malým ž, kteří chtějí vládu celosvětovou, takzvaný celosvětový sionismus nebo světový sionismus, vládu nad celým světem za cenu toho, že budou mít takzvanou nálepku národa, který žije v diaspoře kvůli tomu, že prošel holokaustem. A s tím souvisí i některé další plány, jako je například tlak sionistů na vytvoření velkého Izraele, který nezbytně povede ke zničující válce se všemi sousedy, k naplnění písma Talmudu, ke zničení země Izraele a k naplnění vlastně toho cíle, že Židé přijdou o svoji zemi a tím pádem jim bude navěky zachován status obětí holokaustu a budou mít právo na to, aby vládli celému světu a měli v rámci celosvětové diaspory moc nad celým světem. Ale tohle bychom se zacházeli do dalších tématů, komplikovaných, dáme prostor dalšímu volajícímu. Ano, určitě, já už také mlčím. No, jenom, já jenom kratičkou větu. Víš, Vítku, to bude super pořad, ale k tomu, k té společné firmě, je přeci potřeba oddělit funkcionality politické a ekonomické. No, tak máme tady posluchačku, která byla velice trpělivá a už 10 minut čeká na telefonu, tak pojďme, dáme jí slovo. Tak vítám vás ve vysílání, můžete sdělit svůj dotaz, svoji otázku. Ano, dobrý večer. Tady je Čelenka, já jsem chtěla navázat na tu moji první otázku. Já se omlouvám teda, že teď jsem byla mimo, neposlouchala jsem, čekala jsem na telefonu, takže jste možná změnili téma. Tak se omlouvám teda, že vůbec nevím, co jste teďko říkali. Já jsem se chtěla zeptat, jestli právě to, že by vznikla eventuálně úřednická vláda pod, řekněme, záštitou Miloše Zemana, jestli by to právě nebyla výhra nad České republiky, nad migrací. A potom jsem se chtěla zeptat, kdo teď vlastně bude hlasovat o tom Dublinu a kdy. Budou to premiéři nebo to budou ministři a bude se hlasovat jednohlasně nebo většinově? Summit Evropské unie na konci června, kdy bude vlastně zahájeno nové předsednictví, ano, děkujeme za dotaz, tak bude na úrovni premiérů a i prezidentů, ale prezidenti tam nebudou mít hlasovací právo, budou hlasovat premiéři, to znamená na úrovni premiérů. To znamená, Andrej Babiš bude muset odhalit karty. Pokud tedy nedojde k nějakému zázraku, třeba že by byl proces Dublinu stažen z pořadu dne, tak bude muset Andrej Babiš odhalit svoji barvu. To znamená, buď bude muset zvednout ruku pro Dublin, nebo proti. A to skutečně budu chtít vidět. A to budu velice zvědavý. Protože to budeme velice ostře sledovat. To naprosto budeme ostřížím zrakem, uvidíme, jak to bude a necháme se překvapit. No, spíš nás to nepřekvapí, to, co uvidíme, ale stejně tak nějaká naděje tam ještě je. No. Já tady mám dalšího volajícího, tedy, tak já si ho dovolím přijmout. Halo, halo. Aha, tak nám to spadlo. Mám tady dalšího, tak halo, halo, slyšíme se, dobrý večer. Halo, slyšíme se, dobrý večer. Tak. Ano, povídejte. Ano, se slyšíme. Dobrý večer, všechny zdravím a děkuji. Tenhle týden proběhlo slovenské
zatím alternativou pořad členového pán Kotleba, kandidát na prezidenta, kde ve 4. minutě 30. vteřině říká, že v roce 2020 končí Slovensku smlouva s NATO a že on jako prezident by to neprodloužil. Neexistuje, nerýsuje se nějaká taková skulinka i pro nás? A druhá věc, když už jste nakousli téma Pjatinových tlustých knih, existuje překlad v češtině? Děkuju a budu poslouchat. Naschledanou. Děkujeme. No, děkuji za dotaz. No, tak tohle to je trošku nepřesnost, nevím, jestli třeba to nebylo špatně interpretované, nebo jestli pan Kotleba to trošku dezinterpretoval. Ta 20-letá lhůta, která vlastně uběhla po 20 letech, ta není, že by končila smlouva, Washingtonská smlouva, ale podle jednotlivých statutů a regulí této smlouvy je možné po této době, je to první možnost po 20 letech požádat o změnu smlouvy anebo od ní odstoupit. To je to datum, proč je to tak důležité. Protože do této chvíle to podle té smlouvy nešlo. Země byly zavázány, že po dobu 20 let nevystoupí po podpisu v roce 97, že nevystoupí po dobu 20 let. To znamená, po uplynutí této lhuty, ona, tam je vlastně ten tedy, ne, 99 se omlouvám. Ano, to znamená, příští rok to bude 20 let a právě tam bude možné, po 20 letech je možné, když vláda si to rozmyslí a řekne, my chceme vystoupit. To znamená, od příštího roku bude možné i z legislativního hlediska mezinárodní smlouvy požádat o vystoupení ze Severoatlantické aliance. Takže, aby tam nebyla dezinformace, ne, že by přestala platit ta smlouva, ale vzniká nárok země, členské země, po 20 letech přehodnotit svůj závazek a požádat o vystoupení. A to už nepřetržitě, nejenom pouze tedy v tom daném roce, ale už nepřetržitě po těch 20 let. To je nepřetržité. To je nepřetržité. Po uplynutí 20 let ta lhůta vázat si ji prostě končí. Tak, máme další dotaz, Petře? Ano, máme. Tak máme Pepu z Pardubic. To je opravdu volající, velice intenzivní a je to posluchač, který opravdu svobodný vysílač má za svého rodného bratra, takřka. Tak, Pepo, Pepo. Ahoj, rodní bratře. Zdravím vás všechny. Já jenom si měl takhle. Četl jsem, že Donald Trump měl dokonce říci na té G7, že Rusko, nebo že Krym patří Rusku, protože tam žije, že se tam mluví ruské, žijou tam Rusové, a že Ukrajina je nejvíc korumpovaná země na světě. Jestli o tom pan VK taky četá, jestli se k tomu vyjádří. To by bylo dneska všechno zatím. No, děkuju. Díky, Pepo. No, děkuju za dotaz. Já jsem to nečet tady přesně tady těma slovama, já jsem tam čet, že on odpověděl na dotaz novináře CNN, že proč se vlastně chce, aby se vrátilo Rusko do G7, když Rusko okupuje, ten novinář řekl, že okupuje Krym, a Donald Trump na to odpověděl, že na Krymu žijí Rusové a že Rusové se rozhodli, že chtějí se připojit Rusku a že s tím my nic nedokážeme udělat. Takhle to řekl Donald Trump. To znamená, to je ta politika argumentace typu, která je doslova jako výbušným granátem na všechny sluníčkáře, na všechny havlisty a na všechny takzvané neokony. No a kdybychom měli vzít souvislost, tak se podívejte, co se stalo dneska ve Spojených státech. Útok na Donalda Trumpa přes jeho spojence. Došlo k zatčení bývalého šéfa jeho volební kampaně, Paula Manaforta. Byl vzatý do vazby. A to je útok na Donalda Trumpa. Za co? Jednak za výroky na vrácení Ruska do G8 ze schůzky v Kanadě a jednak je to odveta za to, že se příliš přátelil a příliš se usmíval při návštěvě Singapuru na schůzce s Kim Jong-unem. Tohle to všechno jsou doslova jakoby vidle vhozené do tváře jednotlivých neokonů. Tomu prostě nemůžou odpustit. Takže tohle to je pouze
jakoby vrácená rukavice, hozená rukavice do tváře Donaldu Trumpovi, to znamená zatčení Manafort, tam může skutečně ohrozit Donalda Trumpa, kdyby náhodou třeba Manafort začal něco říkat o, já nevím, nějakých vztazích Donalda Trumpa s nějakým napojením na Rusko, to znamená něco, co by mohlo být použito jako, že Rusové ovlivňovali třeba jeho volební kampaně a tak dále, a tak dále. Takže vidíte, že on to nemá jednoduché. Trump vůbec ne. Oni jdou mu po krku přes různé lidi, přes jeho blízké spolupracovníky, ale na něho samotného oni si nemůžou dovolit, protože on má velmi silnou ochranu. Ví, že za ním stojí nejenom jeho voliči, ale stojí za ním i silné tlaky, které usilují o ukončení vlivu americké světové moci ve světě. Takže to má mnoho, mnoho rozsahů a souvislostí. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Tak halo, halo, jste ve vysílání, povídejte, mluvte, vítáme vás. Děkuji vám, dobrý večer pane VK, dobrý večer Petře, ahoj Vítku, telefonu Kamil Papežík z Brna. Ahoj Kamil. Já jsem chtěl takovou malinkou poznámku, ten pán před chvíli, před pár minutama se ptal na české překlady těch tzv. Tlustých knih, které zmiňuje třeba pan Pjakin. O českých překladech nevím, myslím si, že neexistují, a je možné, že se připravují, ale existují slovenské verze, jsou volně přístupné na internetu, dají se stáhnout, velmi, velmi vřele doporučuji. Děkuji vám, budu poslouchat dále, nashledanou. Díky, nashledanou. Tak a máš k tomu něco? To bylo konstatování, takže já můžu pouze jenom předat slovo dál. Super, jedeme dál? Ano. Tak slyšíme se, halo, halo. Já počkám, až budu moct mluvit. Jste přímo ve vysílání, můžete hovořit, akorát si tam stlumte, jestli máte poslouchání. No, to jsem udělala. Jste hodná, děkujeme, povídejte. Já bych ještě se vrátila k tomu, teď, jak jsem poslouchala, že Donald Trump řekl, že Krym je ruský, protože tam mluví rusky. A to je jako kdyby řekl, Vietnam je vietnamský, protože tam mluví vietnamský, Korea byla korejská, protože tam mluví korejsky. Mně připadá, jako kdyby to vlastně, ano, on mluvil o Krymu, ale to bylo jako kdyby to bouchnul bombou o tom Vietnamu, o Krymu, o té Koreji. Jako kdyby to tam všechno hodil najednou prostě na jedny vidle, jo. Že prostě najednou, jako kdyby řekl, ano, my jsme to prostě posrali všude, kam jsme vlezli. Tak nějak to jako četla. No, je to v podstatě tak, ale on nemusí brát ohledy na nikoho, prostě on je dosazený do pozice, do jaké je, a jeho úlohou vlastně je odstavování americké moci v celém světě. On to dělá velmi dobře a neokoni na to jenom koukají a rvou si vlasy a nemůžou ale proti tomu vůbec nic dělat. A proč nemůžou, to bylo na dlouhou diskuzi, na to opravdu nemáme čas, to bylo na jiné téma. Takže děkujeme za dotaz. Tak asi máme dalšího volajícího, tak já ho zkusím přijmout. Halo, halo, jste ve vysílání, povídejte, mluvte, řekněte nám svůj dotaz. Dobrý večer. Halo, halo, slyšíme se? Tak, posluchač buď nevydržel, nebo má trému, ale spíše nevydržel. Slyším bušit srdce, tak přeci jenom. Halo, halo, slyšíme se? Halo, jste ve vysílání? Výborně, tak povídejte. Dobrý večer, já vás všechny zdravím. Mám takovou prosbičku, chtěla jsem se zeptat pana VK na takovou věc. Viděla jsem video zhruba asi z roku 2012 o tom, jak vlastně v Norsku, v Británii a v různých státech jakoby Evropy se odebírají na základě nějakého nesmyslného zákona prostě rodinám děti, který potom putují různě k adopcím pedofilů a prostě různým lesbám a gejům, a stát s tím vlastně obchoduje, dává na ty děti, které jsou v těch pěstounských péčích, obrovský jakoby finance. A právě jsem teď minulý týden četla, že v rámci snad té Lisabonské smlouvy nebo která prostě, já nevím, která to je, se to vlastně chystá, tenhle ten zákon je u nás, že bude nějaká speciální policie, která vlastně na základě třeba úplně stupidního udání někoho třeba ze sousedství přijede a bez jakýkoliv důvodů prostě vám může odebrat děti, tak jsem se chtěla zeptat, jestli nám to hrozí, jestli by se k tomu pan VK mohl nějak vyjádřit. Děkujeme, jedná se o Istanbulskou smlouvu, VK, co k tomu máš? Slyšíte mě?
Petře, můžeš, protože on slyší jenom tebe, tak jestli můžeš skončit telefonát. Halo, halo, tak já to skončím. Tak, výborně, můžeme, povídejme. Můžeme odpovídat. No, já jsem slyšel echo, zpětnou vazbu, teď už je to dobrý. Ano. No, co k tomu, já si myslím, že Istanbulská smlouva v této chvíli je naším posledním problémem, protože pokud skutečně Andrej Babiš zvedne na konci tohoto měsíce ruku pro Dublin 4, tak je konec. Tak nás nějaká Istanbulská smlouva a nějaké přerozdělování dětí už nemusí zajímat, protože to je automatické. To už je potom automatické. V tom okamžiku padá Česká republika pod vliv berlínské centrální moci. V okamžiku, kdy bude zvednuta ruka pro Dublin 4. A já opravdu tady upozorňuji na to, že já tomu věřím. Já tomu věřím. Já si dovedu představit, že tam přijede Andrej Babiš a zvedne ruku pro pokračování vyjednávání a potvrdí Dublin 4. A skončí vyjednávání a vyleze před televizní kamery a řekne, že Dublin je dobrý, protože má zastavit migraci. Jako to řekl o Marrakešské smlouvě. Tohle to já vidím jako tragédii. No a co se týče Istanbulu, to znamená práva dětí a odebírání a přerozdělování dětí, to je pouze takový další globalistický ocásek, jedno z dalších, řekněme, prvoplánových řešení k tomu, jakým způsobem odebrat děti od rodin. Je to útok na vnitřní kruh, mimochodem. Jeden z nejbrutálnějších nástrojů na útok proti vnitřnímu kruhu, kdy rodiče, kteří budou příliš tlačit pro národní teze do hlav svých dětí, tak těmto rodičům budou děti odebírány. To je kvůli tomu. Protože děti budou sondovány, to znamená, učitelky se jich budou ptát, vždycky dvakrát za rok se jich budou ptát na soukromých sezeních ve škole, co říkají doma rodiče. Co ti říkají doma rodiče? Véka, ale promiň, že tě přerušuju, ale to už tady máme v rámci Člověka v tísni. Já nevím, jestli jsem ti posílal tu panenku. Ano, ale to jsou panelové projekty. To není ve všech školách. A navíc je to pouze na dobrovůli jednotlivých ředitelů škol. To je ten rozdíl. Znamená, dneska máte sluníčkového ředitele XY z nějaké školy XYZ, který je skutečně sluníčkově nastavený a on povolí, aby neziskovka, protože to je všechno s povolením neziskovky. Mm-hmm. Teda s povolením ředitele. Mm-hmm. Jo? Ale pozor, Istanbul ne. Ten z toho udělá předepsaný rule set. To znamená systém pravidel. Jo? Že to bude povinné. To znamená, už ředitel nebude moci tomu dát vystavit stopku a říct, tohle to u nás na škole probíhat nebude. Ne, už to nebude moc zastavit. To je ten problém. To je ta hrozba. A já opravdu to si jako představte, že oni budou vytahovat z vašich vlastních dětí informace, jako jestli zaprvé, jestli vás, to znamená, jestli je doma netýráte, jestli například máte teplou večeři, to tam je taky. V těch přípravných materiálech. To znamená, když maminka třeba přijde pozdě a namaže dítěti, já nevím, paštiku, chleba. No. Dítě to řekne a dítě to řekne, jo, ve škole, hned je oheň na střeše. A hned sociálka. A hned prověřování. Ale tohle to není problém. Problém je, že oni se budou ptát na politické názory. A co říkají rodiče doma? Politika, tohleto. A, no, a tatínek nadává na ty černochy a tohleto. A tohleto, že... No, a hned je problém. A hned je problém. A přijde sociálka, vy máte špatný vliv a odebrání dětí. Protože ty děti z toho nemají rozum, oni to řeknou, ty učitelce, tato okamžitě nahlásí na sociální odbor a šup a děti pryč. No přesně takhle to funguje v Norsku. Tam je to sice povýšené na daleko větší level, tam mají na to přímo ohlašovny, že ty děti chodí do těch ohlašoven na ten telefon, oni tomu říkají 3x7, jsou ty 3 sedmičky, oni vytočí, oni to vědí, že 3 sedmičky mají v rámci vlastně každé školy a školky 7, 7, 7 a to je přepojí na psychologa. Jo, a tam nahlásí, že třeba, já nevím, maminka mi včera nedala najíst, nebo maminka včera přišla pozdě z práce až v 11 hodin a neměla čas už uvařit teplý jídlo. A mě to nechutnalo třeba, já nevím, ten chleba, nebo tady co. Chápete?
No a hned to začne Barnevernet prověřovat. No, 3-7 peklo. Ale to je, chápete, takže tohleto nejsou jako procesy, které by byly jako někde, že by přišly z jiného světa. Ne, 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 ty už experimentálně jedou v Norsku, to znamená, tam už je to ověřené, no a Istanbul to má pouze implementovat do všech 27 zemí Evropské unie. To znamená, vaše děti, které z toho nemají rozum, budou na vás bonzovat. Co říkáte o Putinovi, co říkáte o, já nevím, Babišovi, co, jaký má názor máte, já nevím, na NATO, jaký názor máte, já nevím, na integraci multikulty, na inkluzi ve škole, na černochy, já nevím, na Romy, na co máte, jaký názory a tohleto. A všechno ty děti, protože z toho nemají rozum, ty malé děti, jo, mluvíme o malých dětech, nemají z toho rozum, všechno to na vás vyblejou, no a máte vymalováno. Takže to je systém Istanbulu, jenže já upozorňuji, že tohleto je pouze už jenom takový dodatek k tragédii, když prostě někdo přijde do Evropské unie, zvedne ruku pro Dublin 4, no tak tím je to hotové. Tím je to zabetonované, protože to znamená, že taková vláda naprosto předává systém řízení a kontroly nad veškerou migrační politikou do rukou Evropské unie. A to jsou potom procesy, které jsou čistě globalistického charakteru. Nad tím potom už nebude mít nikdo z národa kontrolu. Já bych jenom doplnil, že asi zhruba před měsícem jsem na Svobodném vysílači měl 2- anebo 3-dílný, teď si nevybavuju, pořad právě o norských fondech, kde jsem pokrýval skutečně vrůstání, zakořeňování norských fondů do České republiky, kde dokonce Ministerstvo práce a sociálních věcí čerpalo 30-milionový grant v rámci evropských fondů, pardon, v rámci norských fondů na prosazování takzvané pěstounské péče a dalších záležitostí. To znamená, že tyto věci jsou tady zakořeněny. Čerpalo se v minulém grantovém období 2009 až 14 3 miliardy a teď od roku 2019 první výzva se chystá na přelomu let 18-19 tohoto roku. 2018 až 19 a do České republiky bude do roku 2004 vrženo ne 3 miliardy a už to byl hukot, ale dokonce 5 miliard z norských fondů. A je to opravdu neskutečné šílené, jakým způsobem neziskovky prosazují různé modely pěstounské péče, nerodinné péče a tak dále a tak dále. Je to opravdu šílené, doporučuji, dokumentoval jsem tam i pořady a různé případy, které se děly v Norsku, ale i ve Velké Británii, v Irsku, v Itálii, nakupování, překupování dětí, kdy se nedopátralo potom, kam se ty děti poděly v rámci prodeje orgánů UNICEF, který byl zakázán v Rusku právě z tohoto důvodu. A prostě hromadu věcí, nemáme tady na to čas, ale opravdu jsem to tam pokrýval velmi detailně, takže v archivu Svobodného vysílače pod studiem Tapin Radio, prosím, najděte si to, to asi zhruba před měsícem, opravdu jsem si s tím dal velkou práci. Tak, Petře, máme další telefon? Máme dalšího volajícího, takže halo, halo, jste ve vysílání, můžete halo? Hovořit? Ano, můžete pokládat dotaz. Dobrý večer. Můžete pokládat dotaz, dobře, děkuji. Sklumte si, sklumte si pořád. Zdeněk z Ostravy. Prosím vás, zdravím vás všechny ve studiu a zajímalo by mě, z toho důvodu se pan prezident Miloš Zeman ještě do toho jako žádným způsobem nevyjádřil vlastně k tomu podepsání té dohody vlastně pro migrantské Dublin 4. Jo. Děkuji za odpověď. Hezký večer. Děkujeme za dotaz a jenom pro všechny, kdo nám voláte, prosím, stlumte si poslech svého pořadu. Pak je tam šílená ozvěna a vlastně tvoříte svůj dotaz způsobem nesrozumitelným. Tak děkujeme za pochopení a už dávám slovo panu VK. No, já chci říct, že Miloš Zeman se ještě nemá důvod se k ničemu vyjadřovat, protože zatím ještě Dublin 4 nebyl odsouhlasený. To, co bylo minulé pondělí odsouhlaseno, tak je souhlas Rady ministrů evropských zemí s tím, aby bylo dále pokračováno ve vyjednávání o Dublinu. To nebylo hlasování o platnosti té smlouvy. To bylo pouze rozhodnutí a hlasování o tom, aby se pokračovalo ve vyjednávání. To finální rozhodnutí by mělo přijít až koncem tohoto měsíce na schůzce takzvaných rady premiérů evropských zemí. Myslím 28. června tuším, že bude ten summit Evropské unie. Takže tam se bude, nebo mělo by se o tom hlasovat o finálním znění toho materiálu Dublinu 4. Takže tam se bude rozhodovat a uvidíme, jakým způsobem se k tomu postaví Andrej Babiš.
Ano, pánové, tak, asi jeden z posledních dotazů, nevím, kolik jich ještě stihneme. Teďko to bylo rychle, takže kdo ví, třeba budeme mít větší úspěšnost. Tak hovořte, jste ve vysílání, máte prostor. Dobrý večer, tady Ivo. Já bych chtěl slyšet názor pana VK, co si myslí o symbolice tohoto týdne, protože proběhla schůzka Trump-Kim 12., což je zrovna na Trumpově narozeniny. Následně proběhlo pálení trenírek naším prezidentem s odkazem, že nyní se už nebude dělat politika ve spodním prádle, neboli nebude se dělat v rukavičkách. Začalo nám mistrovství světa ve fotbale zápasem mezi Saúdskou Arábií, která se dá považovat za baštu vahabismu, čili dá se v jistém smyslu říct temná síla nebo peklo versus Rusko, který se dneska dá počítat za světlou stranu, protože Putin byl před rokem zhruba označen papežem vyznamenáním anděl mírotvůrce a zápas skončil 5-0, to znamená peklo proti světlu prohrálo 5-0. Děkuju a budu poslouchat. Tak děkujeme. No, já děkuju za to. Já se přiznám, že to je spíš otázka na, řekněme, hodně symbolické analýzy, na to, z toho je spíš na aeronetu pozorovatelka, ta se tomu věnuje daleko víc, já bych tady do toho nezabíhal. Co se týče načasování různých schůzek, tak ano, to má velký význam setkání Donalda Trumpa s Kim Jong-unem, bylo prostoupeno mnoho signály, mnoha symbolikami, ale to hlavní, co já teda vidím, co se týče té kauzy s těmi trenýrkami, tak to jsme probírali hned na začátku našeho pořadu, já bych se opakoval. To znamená, když jste se dobře dívali, tak vidíte, že to ani tak nepřipomínalo trenýrky, že to spíš připomínalo skutečně rudou vlajku a rudá vlajka je symbolem neomarxismu, jsou neomarxisté. To znamená, pálení historie tady končí vaše éra a já jsem si vás pozval jako prezident, abyste se dívali, jak já s váma jednám. Tady je konec a tady hoří vaše neomarxistické teze. On si to může dovolit, samozřejmě ten symbol, mimochodem, nebo lidé, kterým je to vysláno, tak vidí moc dobře, co tohle to znamená, proto hned začalo prskání a vztek z různých bakalových médií a z mainstreamu, a že, protože oni vidí moc dobře, co to znamená. Protože neomarxisté si mysleli, že budou prosazovat určité, řekněme, cíle a teze, ale ono to není tak jednoduché, z mnoha důvodů to není tak jednoduché, protože není to samé, když se řekne Brusel, tak to rozhodně není to samé, než když se řekne Berlín. A tohleto, v tomhle tom se mnoho politiků i na české politické scéně přepočítalo, protože je mnoho lidí, a i činovníků v různých neziskových organizacích, kteří ještě donedávna považovali v podstatě Berlín za součást Bruselu. To znamená transatlantických vazeb. To znamená souručenství mezi Evropou a Spojenými státy. Ale ono se ukazuje, že Berlín se více a více emancipuje a že podporovat Berlín už dávno neznamená podporovat Evropskou unii. Minimálně tu Evropskou unii, která by měla mít neomarxistický charakter, který tak tragicky přivedl celou Evropu k rozpadu. Přivedl ji k odchodu Velké Británie, přivedl ji k migrační krizi a výsledkem je omezování a snižování vlivu amerických elit a posilování Německa poprvé po druhé světové válce. No ale to bychom se dostali do dalšího tématu. Takže jestli máme ještě poslední telefonát? Ano, na 2 minuty. Pánové, já teda vědu kousek času ze svého pořadu, který následuje, ale pojďme, mám tady ještě takové 2 dotazy písemné. Takže přišla SMSka. Dobrý večer do studia, dobrý večer pane VK. Chtěla bych se zeptat trochu k jinému, ale vážnějšímu tématu, jestli může v brzké době dojít k takové finanční krizi, jako se stalo v roce 1953 za prezidenta Zápotockého. A co říkáte na investici do bitcoinu, čili kryptoměny? Děkuji, vaše posluchačka Denisa. No, co se týče finanční krize, tak jsou vždycky zapříčiněné některými cyklickými periodami. Nedávná krize v roce 2008, myslím si, že byla příliš brzy
nebo ještě to není tak dávno, aby nastala další finanční krize. Minimálně tedy, pokud by někdo chtěl znovu nakupovat nějaké banky, to znamená skupovat kapitál na trhu velmi lacino, to by možná dávalo smysl, ale co se týče, takže nepředpokládám, že teď by zrovna, že by jsme čelili někde nějaké velké systémové krizi, ne tedy teď někdy v nejbližších měsících, samozřejmě nevíme, co bude za rok, za dva, za tři, protože to je příliš dlouhá doba, ale co se týče investování do kryptoměn, tak víte, kryptoměny, ty nevznikly sami o sobě, hledají se jiné způsoby bezhotovostních plateb, které by měly jiný charakter a byly by vázány v podstatě stejným principem a stejným a byly by vedeny nebo sledovány stejným prizmatem jako dnešní fiat money. To znamená dnešní ničím, respektive pouze důvěrou a zákonnými předpisy garantované peníze, které nejsou vlastně podložené vůbec ničím, pouze maximálně dluhem, který sami o sobě deklarují a představují. Ale Bitcoin sám o sobě a všechny ostatní kryptoměny se můžou stát náhradou pro budoucí bezhotovostní celosvětový styk bez hranic. To znamená globalistická měna. Globalistická měna, která zdánlivě bude připomínat někým neregulovaný orgán, ale ve skutečnosti bude pouze nástrojem, jak urychlit proces lidí odklonu od hotových peněz k penězům virtuálním a skutečně a čistě jenom hypotetickým. Protože, jak se ukazuje, dobrovolně to zatím nešlo. Lidé pořád pro normální fungování chtějí hotovost, to znamená dobrovolně to nejde, i když všude jsou nabízeny účty a platební karty, tak lidé se nenaučili zatím žít jenom čistě bezhotovostně. No. Tak zdá se, že jsme vypadli. Že by nastavené nějaké počítadlo? Nějaký čas, Vítku? Nevím, ale vypadli jsme nějakým způsobem. Tak, a teďka vypadl dokonce i pan VK přímo v rámci Skypeu. No, on vypadl tak už před chvilkou, tak co s tím provedeme? Myslím, že teď zase naskočil, nenaskočil. Ne, tak bychom se asi rozloučili, já si myslím, že už všechno bylo řečeno. Fajn. Já se, vážení posluchači, s vámi tedy loučím. Děkuju Petře za vysílání, vám, vážení posluchači, za poslech. A těšíme se samozřejmě v 19 hodin příští pátek od 19 hodin, kdy budeme pokračovat v dalších tématech, které nám tento týden přinese, nebo konec tohoto a začátek, nebo první dní příštího týdne. VK, už se slyšíme opět? No, ano, slyšíme se. Ano, ano, já jsem to tady už uváděl ke konci, protože ty jsi vypadl, ale v podstatě si řekl to, co jsi asi chtěl říci. No, já doufám, že jsem to řekl, protože jsem slyšel nějaké vyzvánění telefonu, ale já jsem pokračoval, takže pokud to bude na záznamu, tak lidé to uslyší. Jasně, jasně. No, já jsem se tady jenom loučil a přeju vám tedy hezký večer, dobrou noc, pokud jdete spát, pokud budete pokračovat v poslechu Svobodného vysílače v pořadu Hovory u vína. Já jsem tě chtěl jenom, Petře, poprosit, nebo kdyby jsi se mohl zamyslet na změně třeba těch lehkých alkoholických nápojů, protože já třeba tak žádné víno nemám, ale mám tady staročeskou medovinu, tak třeba kdyby si mohl alterovat názvy těch pořadů třeba u medoviny. No, já jsem to nazval Hovory při víně a číšku jsem si nalil pouze jednou, víš, takže já nechávám na zvážení každého posluchače, co si k těm hovorům při víně vlastně naleje. Takže klidně medovinu. Takže jde o to, jestli si tu číšku nalil teď, anebo si teď naleješ druhou. Dneska jsem si nenalil, protože budu řídit a ráno stávám někdy před čtvrtou a vyrážím do Ostravy, tak pánové, já bez velmi nabitý víkend tady. Já bez číšky. Fajn, tak dobře, tak já se rozloučím, nebudeme tě zdržovat. VK taky, moc děkuju za pořád a těším se také opět příští pátek od 19 hodin. Já se také těším, nebudu zdržovat, přeji vám krásnou dobrou noc ve studiu i u poslechových přijímačů. Slyšíme se opět příští týden v pátek od 19 hodin, opět se budu těšit, takže přeji krásnou dobrou noc. Já děkuji. A prosím tě jenom těch 10 minut po vysílání hledně Štiftungů ještě. A dobře, dobře. Fajn. Tak, tak jo, děkuju a měj se hezky, Petře, a zdravím všechny, tak já děkuju.
Děkujeme za to, že jste, pánové, byli, že jste byli perfektně připravení. Děkuji za informace, které jste poslali našim posluchačům prostřednictvím tedy Studia Midgard a té naší spolupráce. A děkuji všem tedy, kteří nějakým způsobem tento pořad sledovali. Ta účast byla velice hojná a děkuji také všem, kteří volali, psali své dotazy a zpestřili tím v podstatě celou tu naši záležitost tohoto skvělého pořadu. Takže teď momentálně se s vámi loučí Petr Václav, aby se za chvilku s vámi přivítal, jak už řekl Vítek, v pořadu Hovory při víně. Takže teď si dáme něco málo hudbičky a potom se zase uslyšíme. Tak zatím nashledanou.